Byli egyptěni první, kteří přišli na, na, ty emoji ikonky. Já jsem se doufal, jestli třeba ne, mi neporadíš, jestli nevíš, co by to mohlo znamenat. Mně to přijde <laughs> jako hieroglyfy. Jsou... ani, ani tenhle, mně třeba přijde tenhle, ten, že je taková jako klimatická úzkost. To byl základ toho seriálu Ta hvězdná brána. Bylo, že pyramidy jsou přistávací vlastně zařízení pro mimozemšťany. Jo? To byli starí egyptěni, kdo postavili pyramidy. To já jsem měl za to, že to byli mimozemštění. Oh my God. Tak teď svět opravdu začíná být jako příklad takový perfektní bouře, ať už vemu Ameriku. Oblast Suezu, Předního východu, Ukrajiny, um, um, Dálnej východ, Afriku, uh, jako počet jenom těch vojenských převratů za poslední měsíce. Takže my se díváme na stůl jako se spoustou metronomů, který se začínají synchronizovat, jo. Hmm a mě fascinuje. A lidi, další díl Broukástu je tady a tentokrát s mega zajímavým hostem a mega zajímavým tématem. Přišel k nám totiž profesor Miroslav Barta, nejznámější český egyptolog a taky jediný Čech, který je členem prestižní americké akademie umění a věd. Vysvětlil nám, jak mimozemšťani postavili pyramidy, jak biblická potopa smetla z povrchu zemského Atlantidu a ze zarostlý severní Afriky udělala poušť. No a zkusil nám tady rozluštit nějaký hieroglyfy a objasnit pár dalších konspiračních teorií. Velkým tématem byly taky vzestupy, vrcholy a pády civilizací v historii světa. No a taky srovnání, jak si ta naše civilizace stojí právě teď, proč se asi brzo zhroutí a co se bude dít, až se to stane. Jo a určitě si to též do konce, protože tam pan profesor místo duchařský historky popisuje, jaký to je být první, kdo po několika tisíci letech otevře a vstoupí do hrobky faraona. Naše podcasty jsou a vždycky byly zdarma. Žádný Hero, Hero, Patreony ani žádný jiný Parioty nepoužíváme. Pokud nás ale chcete podpořit, tak určitě dejte za prvý teda like na tohle video a odběr našeho kanálu na YouTube, nebo pokud se nás posloucháte, tak na nějaký podcastový apce. A za druhý si u nás objednejte vitamíny. Právě na Aroha.cz připravujeme mega nálož novinek, kterou zveřejníme v příštích měsících. Ale už teď si můžete na webu objednat nové formy magnézia, a to tady je malát a bisglicinát. Malát dodává energii a je proto nejlepší dát si ho ráno nebo před sportem. Bisglicinát působí relaxačně, takže doporučuji dát si ho někdy třeba odpoledne nebo večer před Netflixem. No a nebo kdykoliv se cítíte, že jste ve stresu. No a náš trajonát, ten už určitě znáte, protože půlka z vás by bez toho nebyla schopná usnout a mít tak kvalitní spánek. Já osobně používám všechny tři formy magnézia v průběhu dne cíleně tak, jak jsem to popsal. Jděte na aroha.cz a moc vám děkujeme za podporu. XTB je dlouhodobým partnerem našeho podcastu, je to naše nejoblíbenější investiční apka no a konkrétně já ji používám už od roku 2007, což je víc než 15 let. Ty už jsem nějaký starý. Každopádně děkujeme za podporu. XTB nedávno spustilo novou funkci, která podle mě totálně zjednodušuje investování do akcí a ETF. -t. Říkají tomu investiční plány. Investování je vždycky riziková věc a neberte tohle z toho jako nějaký investiční doporučení. Ale v mobilní apce XTB si můžete vybrat z nejoblíbenějších indexových fondů s minimálníma poplatkama a pravidelně do nich investovat. Jděte na xtb.com lomeno.cz a založte si účet ještě dneska. Nezapomeňte, že léto brzo začne klepat na dveře a vy ještě nemáte vyrýsovaný sixpacky. Tak skočte na winegeek.cz a objednejte si sixpack broadcastu nebo jakoukoliv jinou flašku vína. A nezapomeňte v košíku zadat kód 10 broadcast, abyste měli 10% slevu na celý nákup. Tak intro máme za sebou, doufám, že máte nabitý zakněkteli a teď už letíme do Egypta. Byl to, to bylo úplně perfektní. Uh. Naším dalším hostem je profesor Miroslav Bárta, jediný žijící Čech, jenž má členství v Americké akademii umění a věd a profesor egyptologie. Ahoj, a díky, že jsi dorazil k nám na rozhovor. Dobrý den a děkuji za pozvání. Vítej. Možná začneme přímo tím členstvím, že jsi teď říkal, že to bylo vlastně něco, co, čím jsi byl teď oceněn v září, teďko vlastně relativně nedávno. Jak jsi k tomu přišel, jak to, jak to probíhalo? Kdo ti navrhnul třeba na tu cenu? Jak jsem k tomu přišel, vlastně sám nevím. <laughs> Nebo takhle tuším, protože s tím navrhováním to je tak, že aspoň to bylo v mém případě, já jsem vůbec nevěděl, že jsem navrhovaný. jenom mm -hmm. um, jeden profesor z Univerzity v San Diego, Tom Levy, se kterým se známe dlouhý roky, je to velký přátelství, je to, Tom je profesor a biblický archeologie. A já jsem v Loni byl v LA a v San Diego, protože jsme dělali na nějakém společném projektu a sedím takhle u něj v kuchyni a byl únor. A on říká, no, teď běží druhý kolo hlasování o tvém členství do akademie. A já jsem akorát polknul na prázdno a on říká, no, tím prvním kolem si prošel a teď uvidíme dál. A říkal, no, tak to je skvělý, ale... Já schválně jsem se vůbec neptal. On jenom několikrát předtím mě, mě jako žádal o kompletní CV, já jsem říkal, Ježíš, to je oprus, protože já si jako to CV vůbec nejsem schopný nikdy updateovat, abych tam měl přednášky venku a všechny publikace. Prostě pro mě je to hrozný ujímání. No tak jsem to pro něj udělal dvakrát. No a v Dubnu mi přišel uh, mail a on mi pak volal, že jsem teda byl uh, byl uh, jako přijat do Akademie věd a um, co si myslím, uh, že asi bylo bylo jako zásadní pro, pro tu akademii je nejen egyptologie, to, to je úplně jako jedna věc, ale uh, jako ty, ty přesahy, co, co dělám a a tam jsou dvě věci. Jednak my jsme byli první ještě s kolegou geoinformatikem Vláďou Brunou, taky s tady kamarádem, on je teda hodně starý. Jo. Já mu schválně řeknu, aby to poslouchal. Podkaz, a tak jsme dělali vlastně jako první na světě satelitní snímkování pyramidových polí v roce 23 a, před dvěma rokama s velkou jako plejádou profesorů po celém světě jsme udělali vlastně update a, a dělali jsme atlas všech pyramidových polí, to je jedna věc. A druhá věc, um, my jsme vymýšleli, nebo já jsem vymýšlel, um, jak, jak pojmout uh, změny ve vývoji společnosti a, a které jsou skokové, že zažili jsme, nebo vy jste nezažili, jak na vás koukám asi, uh, rok 89. A já arabský, jsem byl malý, no, čtyři lety, trošičku. No a teď jste velký, koukám. No teď už jo. A, a, tak, tak a, a vlastně z toho vznikla adaptace původně staré biologické teorie o přerušovaných rovnováhách. My jsme potom, když to bylo poměrně populární, tak v roce 2017 jsme dělali velký seminář na Potomac institutu ve Washingtonu, DC teda, pro americkou armádu a, a bylo to tak úspěšný, že vlastně jsem původně tuhle přednášku o těch přerušovaných změnách v civilizacích měl, měl na Harvardu někdy 2015 a než vyšel sborník, což bylo několik let, tak vlastně se citovala poměrně často už jenom ta přednáška a pak těsně před covidem jsme měli právě s tom, jako je americká asociace institucí, které pracují na Předním východě, jmenuje se to ASOR, American Schools of Oriental Research. A my jsme měli na její každoroční konferenci dvě, dva workshopy na téma přerušovaných rovnovách, kde, kde byly ty největší, největší americký profesoři a bylo to udělané tak, aby se ta teorie testovala. Jo, tak já jsem na začátku byl strašlivě nervózní, protože samozřejmě není větší test, No a dopadlo to dobře, takže si myslím, že tyhle ty věci, které se říkají obecně vývoje civilizací, asi měly na ty lidi v akademii um, takový dopad, kromě teda toho návrhu, to vždycky já několik profesorů, ne jeden že, že se rozhodli mi to, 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 místo taky dát. No. Takže to obnáší nějaké, já nevím, povinnosti teď, nebo je to spíš jako ocenění té dosavadní práce, jak jsem pochopil. No povinnosti musíte platit členský příspěvky. <laughs> <laughs> to je skvělá <laughs> Ale jinak, ne, se toho, toho vlastně té debaty, která vlastně, když už jste v té akademii, tak uh, vlastně jste účastníkem, nebo můžete být, jste a priori pasivním a můžete být, jak se rozhodnete, aktivním účastníkem spousty projektů nebo debat, který tam běžejí celoročně. Ta akademie má svůj jako časopis, má webový rozhraní a, a je to samozřejmě velice vybraný, vybraný společenství z ještě. Tak tam byl samozřejmě slavný pan Hejrovský a pak tam byl Václav Havel. A loni, když byl ten jako, jako ta iniciace, induction, mm -hmm. která trvá od pátku do neděle, je to vlastně celý víkend, tak mě tam zaujali. Tak to byla celá plejáda různých osobností, matematici, chemici, fyzici a tak, dále, a tak dále. A Dva lidi mě zaujali, protože tam zároveň v tom samém roce získala členství paní Šarpentěrová, což je nobeliska, která objevila CRISPR, jak mm -hmm. vlastně uh, stříhat DNA, uh, pas, uh, amatérsky řečeno, nebo lajsky řečeno. A pak tam byl uh, uh, pak tam byl slavný herec Morfeus, uh, uh, Morpheus, hrál Morfea. Uh. No, nevím, a, tak ten, a ten měl zrovna něco s nohou, tak se tam belhal po tom jevišti, <laughs> ale bylo, bylo pěkný vidět Morfea vlastně na vlastní oči. <laughs> Kolik tam je lidí? – No, to byly tisíce lidí jako v obecenstvu Aha. a těch jmenovaných jsou desítky. No. A hmm, jo. mě hrozně překvapilo, protože samozřejmě to začíná v pátek, kde je velká recepce pak v sobotu dopoledne je bránč, který trvá asi 4 hodiny, a, pak, a v pátek večer potom v divadle je jako velký dialog s vybraným novým členem a, a, řeší se tam spousta věcí kolem akademie. V sobotu večer vás pak, pak jmenujou, a pak je zase ještě velká párty. Celý se to odehrává v kampusu MIT, kde je ten velký takové jako velký divadlo. Mm -hmm. a, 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 v neděli, v neděli to vlastně končilo takovou soukromou snídaní. Takže opravdu tři dny, které byly poměrně náročné, protože nám člověk přiletí, má jetlag, mm. teď úplně jinak jako nastavený a já ty jetlagy fakt nesou hodně těžko. Ale jako myslím si, že to je asi z těch z těch ocenění vedle české hlavy, tak je to to nejvíc, co jsem, co jsem dosáhl a jsem za to rád. O to víc, že vlastně to bylo svým způsobem bez mýho přičinění, že to přišlo jako nádherné překvapení. Možná bych šel teď do těch, do těch civilizací. Ta knížka, my teda tady, tady máme knížku, já jsem ještě neměl příležitost brácha, to má rozečtený. To popisuje pády a vzestupy a pády civilizace. Popisuje Ta... vzestupy, Vrcholy, krize a regenerace těch a... civilizací, jo, aby to nebylo tak, že kolapsa jako konec. Tak to vlastně <laughs> prakticky nikdy není. Jasně, vzešlo to z té práce na tom Egyptě, z té civilizace egyptské? Vzešlo. Nebo takhle, ten tvůj zájem, myslím, konkrétně. No, jo, i když ta cesta byla dlouhá, já jsem. Když jsem byl na, střed, na základní škole, tak to samozřejmě byl tehdy starověký Egypt, co mě strašně zajímalo. Um, a Afrika vůbec, uh, protože moje první knížky vedle Vojtěcha Zamaravského, jejich veličenstva, pyramidy, sírema, bohové hroby, učenci, uh, tak byly právě knížky o uh, původu člověka, ať už to byl Richard Leakey, třeba Lidé od jezera, nádherná věc. Hmm v tehdejší proslulý řadě Kolumbus, což vydávala Mladá fronta. Dneska to je v Fantíkách, ale slavná řada. Nebo od Vratislava Mazáka, půl člověka, taky Josef Augusta, že ho netřeba si připomínat krásný, nádherný okreslíře. A jehož velká sbírka malé pě, překvapivě ve dvoře Králové vzal. Tam je velký pavilon a tam jsou ty jako, jsou desítky a desítky obrazů od... Od něj. A, a podle toho jsem vlastně si, tehdy to šlo v roce 84, když jsem opouštěl základní školu, a, tak si šlo vybrat gymnázium, který by bylo hodně blízko archeologii. Aha. Aha. Tehdy existovala, do dneška je, gymnázium Jana Nerudy a, jak já říkám, abych lidi trochu popíchnul nejlepší pražský gimpl. <laughs> a tehdy vedle toho klasického vzdělání tam ještě bylo možné studovat kvartérní geologii jo. a to je opravdu hodně blízko té arche archeologii geologie, takže já jsem neváhal a povedlo se mi dostat právě na Helichovku. a, a tam se ten zájem prohluboval. a Potom, když jsem v roce 88 se dostal na prehistorickou archeologii a o rok později na egyptologii, tak já, já z nějakého důvodu nejdřív převažoval zájem o ten pravěk, nebo, no, pravěk Afriky a, a svý blahý paměti profesor neústupný jeden z mých mentorů vedle profesora Wernera a Jaromíra Málka, a, tak dokonce mi sehnal pětiletý stipendium u profesora Vendorfa na Southern Methodist University v Dallasu, a což byl člověk, který dělal právě paleolitické výzkumy v egyptské poušti a, a z nějakého důvodu já jsem nakonec neodletěl a, a vyhrála egyptologie. A... a... pardon, to bylo ještě v minulém režimu? Ne, ne, to už bylo, to bylo rok třeba 90 třeba bylo vůbec možný možné během ještě, teda, když se to minulého režimu, nějakým způsobem tohle studovat ve smyslu toho někam je, třeba do toho Egypta nebo takhle, nebo to bylo úplně zapovězený? ne, to byl, to, byl, jako velký sen jenom a hmm. my jsme, když mě třeba v roce 88 bylo těch 18 let, měl jsem maturitu na 1. června, si pamatuju do dneška, již na data jsem nejsem, protože je Mezinárodní den dětí. <laughs> Uh, tak za odměnu jsem si naordinoval cestu do východního Berlína vyjet aspoň bode muzeum a sbírky tam. A uh, tehdy bylo možné dostat, vlastně už, dostat se do, uh, do západního Berlína. A tehdy sbírky byly ještě na Charlottenburgu, tak uh -huh. uh, to pro mě bylo to nejvíc, co šlo. Jo, v roce uh -huh. 88 a pamatuju si na střední škole jak byl velký problém s literaturou, jo, co nebylo tady česky a fantíkách, tak hmm. vlastně skoro neexistovalo mě tehdy kamarád, úplně jako velmi, velmi prasně sehnal slavný atlas starověkého Egypta, který napsal právě jeden z českých egyptologů, emigrant Foxfordu Jaromír Málek a John Baines. Jaromír Málek bohužel, bohužel nedávno zemřel, což, což mě hodně vzalo. Já, takže knížky nebyly a jediné, co bylo možné, tak uh, bylo chodit do antikvariátů a ten asi nejznámější, já ho měl u nosu, tý se byl na újezdě. Mm -hmm. No a v tomhle antíku bylo možné třeba v těch os, na konci 80. let uh, sehnat uh, původně české knížky, než ještě emigroval Stanislava Segrta třeba Synové tmy, což je o objevu komunity, uh, která žila u, u mrtvého moře. Mm -hmm. um, uh, Svitky z Kumránu, jo, slavný. A Stanislav Segert byl na Černé listině po roce 68, protože je mm. a stal se slavným profesorem uh, na Los Angeleské univerzitě. Tak uh, dneska vlastně člověk si sedne, nakliká si na Amazonu DE, jako všechno, co chce, a hmm. za dva, za tři dny ty knížky má. Jsou výjimky, které třeba jsou distribuované jenom v rámci Ameriky, ale dneska vlastně pro vás to musí znít jako, jako science fiction, jo? že nebyli, nebylo možné si koupit knížku, hmm. ale takhle to za těch komunistů, kteří tady tu zemi ekonomicky, morálně, eticky zničili od roku 48, tak... Tohle se jim nedá odpustit. No. Já si totiž vybavu, když jsem byl právě malý, možná někdy na škole, šel jsem na Gimple, co To bylo v nějakém pátém ročníku, že jo? já jsem šel na ten osmiletý. Tak uh, ten ta první ročník byl vo přesně ty úplně pročátky, a to vlastně celý rok v kuse. M, prostě do člověka vtlouká jenom pro ty začátky ten Egypt a tak. A, a jak, jak tam prostě s, sedí u toho v ohniště a jak někdo chodí lovit a někdo tam něco sbírá. A vlastně je to jako ve finále nebo aspoň pro nás, co jsme tam seděli, tak nám to přišlo hrozně nudný, protože vlastně těžko si to člověk uměl představit. A ty informace, které dostával od nějakého toho učitele, tak tam nebyl moc zajímavý. Ale ještě, když si představím, že, že, prostě nebyla ani nějaká dostupná literatura k tomu, aspoň nějaké knížky nebo něco takového, kdyby se to člověk uměl představit. Dneska si každý může na YouTube o tom najít milion videí. Že jo? a asi ten, ten zájem jde úplně jiným způsobem, než prostě za ty doby minulý. A přišlo to samo, ten zájem o to, nebo prostě se to postupně takhle skládalo? A přišlo to z těch knížek tenkrát, který byly tady nějak dostupný, nebo až po té revoluci se to nějak třeba víc prohloubilo? Tak pro mě asi Dave, tím zásadním momentem bylo někdy kolem desátého roku, a myslím, svého života a velká, nádherná výpravná publika se Vojtěcha Zamarovského, jejich veličenstva Pyramidy. To, mm -hmm. to mě opravdu jako změnilo svým způsobem život a věděl jsem, že chci dělat Afriku a nejspíš starověký Egypt. No a pak už jsem jako si zatím šel, a včetně výběru střední školy, pak na vysoké škole, a i když Uh, tehdy jsem si samozřejmě dlouho, až někdy do nějakých prvních let 21. století nemyslel, uh, že bych skončil u obecnějších teorií vývoje civilizací, protože mě naopak lákalo to, že tam člověk uh, nemusí moc s lidma komunikovat, s živejma teda. Jo. A s těma mrtvejma se komunikuje dobře, protože oni moc nediskutují a... Uh, takže já jsem poprvé vrazil do Egypta v devadesátým jako student, tak to bylo nezapomenutelné. Já mám pocit, že jsem taky v devadesátým, což mi bylo 22 let asi, tak jsem poprvé letěl letadlem. Jo, dneska uh, každý pětiletý dítě bylo v letadle jednou, dvakrát, třikrát, jo, u našeho Alberta. Tak uh, taková byla ale doba. Jo, takhle, uh, takhle to bylo, tak uh, Samozřejmě pro mě expedice v 90. do Abusíru s profesorem Wernerem je něco, na co, na co nezapomenu. Hmm, ne, jak dlouho to bylo? To byly no, tři měsíce, pomalu Dvá, půl. My jsme byli ve třetím ročníku a mm -hmm. to byl můj, moje první archeologie v Egyptě. Hmm. Dneska to je 33 let. No. Čem spočívá ta práce archeologa, protože hádám jakože Indiana Jones to je fakt jenom film. Ne, tak. Ja, s Indiana Jones máme jenom ty klobouky, nebo já já nosím Jasně. rád klobouk. Ale ne jako že ne, to je nesmysl do těchto podmínek. Jo. A, tak, když někdo bude chtít, tak ať mi napíše, a mu řeknu, jaká značka je nejlepší podle mě. A tři tisíc um, Čem spočívá ta práce? No? Ta práce. Tak v 91. my jsme byli studenti, takže náš hlavní úkol bylo dokumentovat všechno, co vlastně dělníci odkrývali, to znamená kreslit půdorysy, řezy, dělat katalogy nálezů, popisovat je, psát výkopový deník. Pak samozřejmě už tehdy na tom výzkumu byla celá řada lidí, fotograf, restaurátor, archeolog, epigraf, a člověk který dokumentuje jako písemný, písemný objevy. profesor Werner, který to ved, tak ten hlavně rozděl, jako rozděloval práci a věnoval se těm věcem, které ho zajímali nejvíc, což tehdy byla příprava publikace abusířských papírů, což byl jeden z nejstarších textů nalezených v Egyptě právě na naší koncesi v Raneferefově chrámu. Ne, a teď, teprve před několika lety, to bylo překonáno nálezy papíru od Ludýho moře z doby hmm. panovníka Chufua nebo Cheops, ale ho znají spíš hmm. jako Cheops, což je jeden z velkých, ale z celý řady argumentů, který vlastně dokládá to, že to byli starí egyptěni, kdo postavili pyramidy, protože tam to popisují, jak je stavěli a ty papíry jsou datovaný a s tím se nedá nic dělat. Jo. Já jsem měl za to, že to byli mimozemštění. Moje další otázka byla právě, jestli, jestli třeba nevíš, jaký lasery používali. No, nebo... My máme jako tajný vědění v tomhle směru, ale samozřejmě ho nikdy nikomu neprozradíme. Dobře, jo. tak to, to je všechno, častý... co k tomu můžu říct. To je součástí akademie věta umění. No takže to byl 1.90. pak jsem tam byl znovu jako student v 93. a od 97. jsem postupně přejímal jako částečný nějaký úkoly samostatný a, a v roce 2010 uh, jsem po profesorovi Wernerovi vlastně převzal tu koncesi. Mhm. Protože v Egyptě uh, to je, řekl bych, férovější než třeba tady, kde uh, máte třeba jako nějaký grant nebo tak na instituci a taky to je to český, ono se to nepovedlo, ono se to a tak dál. V Egyptě ne, tam je to na člověka. Cokoliv se tam stane na té koncesi, ať už tam jsem nebo nejsem, je můj problém. A trochu nespravedlivý je, že když se něco objeví, my máme několik týmů, tak zase se napíše tým vedený profesorem Bartou, což není fér vůči těm lidem. My se vždycky snažíme, aby jména těch, kteří opravdu odvedli ten největší kus práce, tak byly uváděný. Ale cokoliv se stane, tak to není jako ústav nebo univerzita ale jsem to já, kdo se musí zodpovídat egyptanům. Tak... –Pardon, že to ještě vstupuju, ta koncese, to je něco, co teda vydává Egypt jako země zahraničním třeba věcům, aby mohli tam provádět třeba nějaké vykopávky nebo nějakou... –Koncese, obecně tím termínem se rozumí povolení buď k průzkumu, dokumentaci, nebo i k výzkumům, to jsou různý stupně mm -hmm. určitýho území, který má svý hranice. A v případě Abusíru a uděluje se jak egyptským, tak zahraničním expedicím. Jo. Mm -hmm. V Egyptě i istovky jako egyptských expedicí různých univerzit. A pokud jde o Abusír, tak tam... Je, je vlastně tradice už od 60. let, kdy jsme do koncesy získali, že vlastně celý to území na něm pracuje jenom češ, česká expedice. Aha. V posledních letech náš kamarád, kolega, taky doktorant z Prahy. Mohamed Khaled Ismail získal koncesy na, na severní část a busíru na Sahureu v komplex, což byl zaklátel vlastně té nekropole, ale jinak to je česká koncese. No a já musím každý rok, tři, čtyři měsíce před začátkem prasí, egyptianům poslat návrh těch prasí, co chceme dělat a seznam lidí, Protože ti musí mít bezpečnostní prověrku, takže egyptěna je tohle schválí většinou, ta, nebo se dotáží, co je tohle, co je tamto, a pak tam můžeme jet. A na konci zase se odevzdává ode, ode, ode mnohostránkový report o tom, co jsme dělali, mhm. a jak anglicky, tak arabsky. A když jsem tehdy byl vlastně procesován jako možný nos pokračovatel, tý koncese po profesorovi Wernerovi, který už toho měl za ty roky jako plný zuby, protože na tu absolutní odpovědnost si zvykáte roky. Jo. To není jako, jestli, no tak jo, tak jsem zodpovědný. Hmm, hmm. Měli jsme tam jako různý problémy a jsou z toho jako probdělí nosy a opravdu velký, velký stresy. Někdy, ne pořád, ale teď už jsem si trochu zvyk teda tak vlastně Egyptiany zajímá samozřejmě z jaký jste instituce, co sám v tom oboru znamenáte, neznamenáte a jestli jste schopni poskládat mezioborový tým, protože dneska archeologie není jenom taková ten, taková, takový to, že tam přiletíte a něco takzvaně vykopete, ale především musíte ty památky uchovat v tom stavu, v jakém jsou musíte je restaurovat. Ne rekonstruovat moc, ale hlavně restaurovat, aby vlastně to své objevení přežili. No, protože samozřejmě voda, písek, vítr, světlo, moderní, moderní znečištění a tak dále jsou velké výzvy pro ty expedice. Navíc v Egyptě začíná mnohem víc pršet. My jsme se i vrátili z Tanzánie, tak tam taky má být sucho, ale Vlastně jsou tam velké deště už teď, což je pro ně velký, velký nezvyk pro ty místní obyvatele. Takže si Afrika zvyká na větší, alespoň v některých částech od Egypta po východní Afriku, na velké na velký, velký deště, což dřív tam třeba nebylo. A to znamená, když najdete třeba hrobku, která je z nepálených cihel, stará 4,5 tisíce let, Uh, tak musíte s tím něco udělat. Obvykle uh, se dělá to, že ji buď zase znovu zasypete, Pokud není tak důležitá, aby mm -hmm. mohla být opakovaně navštěvována. A nebo nad ní musíte postavit jako přístřešek železobetonový se stropem, no. veřma a tak dále. Jo. Tak. Uh, Jakým způsobem ty expedice teda probíhají? Protože to asi není vždycky v nějakém místě, kde je nějaká, řekněme, moderní civilizace, kde by byly, já nevím, hotely nebo něco podobného. Tak jaký jak, jak, jak je takový ten day to day? Ta expedice to začíná hodně měsíců před začátkem v naší knihovně, protože se musíte rozhodnout, co chcete zkoumat, jak to chcete zkoumat, jaký lidi na to, takže je to velká logistika, protože jsou desítky lidí, který musíte časově sladit. Ne mm -hmm. každý tam letí na celou dobu, spíš jako na sebe navazují podle toho, jak ta práce běží. A pak, když tam jsme, tak my máme možnost si od egyptské památkový zprávy, od ministerstva pro památky a turismus pronajímat barák na kraji pouště. Oni nám postavili tři. Mm -hmm. Takže expedice si je můžou rezervovat a dva busy do tím pádem, to jsou asi dva kilometry. Jo? Ale hmm. samozřejmě je to poušť a potřebujeme spoustu vybavení, takže máme terénní auta už dlouhé roky a Bůh ví, jak to budeme nahrazovat někdy. Protože Jediný auto, který tam přežije, tak je to Land Cruiser. <laughs> Nic v Africe nepotkáte, protože to je jediný pořádný nejteréňák, až si kdo chce, co chce říká, tak to je prostě. A no tak samozřejmě to je pálka v Egyptě, no. tak hmm. to je jedna z těch věcí, která mě čeká ještě, než půjdu do důchodu. No, hmm. no a tak a pak je šestidenní prasovní týden, kdy se vstává pět v pět půl sedmi se vyjíždí, od sedmi se prasuje do dvou. To je prostě stanovená, stanovený okno na ty práce a, a pak se buď ještě pokračuje v přesčasech ve skladu na nálezech a, nebo se jede zpátky na barák, tam se lidi jako a, odpískujou a uh -huh. trochu oklepou. Je nějaká večeře v pět, v půl šestý podle biorytmu a, a, my jedeme do Fegypy, jedeme opravdu cirkadiální rytmy, a, jí se do 6 večer. A, a, pak se pracuje na věcech, který vlastně ten výzkum přináší. No a sedmý den, den, člověk většinou jede do Káhyry, buď na nějaký nákupy, nebo se podívat do muzea, nebo na schůzky s kolegama, kolegyněma. no a do toho samozřejmě, když jste týdny pryč, tak vám padá na hlavu to, co se děje v Praze, jo, protože Dneska dělat vědu nebo být akademický pracovník ve vědě v Česku znamená spoustu, spoustu neustálého papírování, tak. Ty jsi zmiňoval, že jsi tam byl poprvé v roce 1991. Jaký to bylo vlastně přiletět poprvé jako do Egypta? Vzpomeneš si jako na ten pocit, protože něco, něco jiného si o tom jako číst nebo to studovat, nebo i něco jiného tam pak to reálně zažít. Jo? Byl, to, byl, to, obrovský zážitek a já tam nemám jedinou negativní zkušenost. Všechno to bylo jak výříkově vidění, jak se říká. tehdy ještě v devadesátkách tenhle stát měl významného leteckého dopravce, který lítal do všech velkých jako destinací na světě, hmm. počínaje New Yorkem, konče Káhyrou, přímejma letama a dneska. Jsme taková v tomhle smyslu rozvojová země. <laughs> a, takže ČSA lítalo, byla to linka, myslím, ve středu a v neděli. A vždycky se letělo večer, takže člověk byl v Káhyře ve dvě ráno, v jednu ráno. A podle toho, jaký, jaký byl, jestli letní nebo zimní čas. A na ambasádě, kde máme byty, protože původně jsme byli v těch 60. letech založený Univerzitou Karlovou a Ministerstvem zahraničních věcí. No. Um, takže v rámci té spolupráce dodnes, tak máme tam byty. Uh, dneska samozřejmě už je ta doprava taková mezi Cahiru a Busírem, že se to nedá jezdit. Dřív se to jezdilo denně. Jo. Mm -hmm. Těch 30 kilometrů dneska už že to by to nebylo možné vlastně. No tak člověk se vybalil a v 6 ráno šel do auta, jelo se z Káhyry do Abusíru a samozřejmě chuť vůně té země jenom vystoupíte z letadla. A ty lidi tehdy ještě nad ránem, když svítalo, tak i v Káhyře bylo slyšet cinkání povozů s oslíkama. To, to už dneska není. A... Bylo to takový, jak jsi to představoval, když, když jsi, jako, jsi to studoval už předtím? Nebo... Já jsem si to moc neuměl představit, protože, ale přečilo to veškeré očekávání, no. protože stojíte v poušti, stojíte na místě, který byl jedno z nejvýznamnějších ve třetím tisíc lidí před Kristem, protože Abu a Sakára, dneska dvě nekropole vedle sebe, tak vlastně ve starověku byly byli jedním pohřebištěm, kde se pozbývali králové, vysocí hodnostáři, členové královské rodiny po dobu celého třetího tisíciletí před Kristem, protože dva kilometry, tři kilometry na východ bylo tehdejší hlavní město, Memphis, hmm. bílí, bílé, zdi, takže každý, kdo něco hmm. znamenal, tak byl pohřben v této oblasti a předně třeba bajnýho Imhotepa, o který vůbec nevíme, kde byl. A tak najednou jste, se propadnete o skoro pět tisíc let a i před váma, jak ty dělníci tou motikou se zahlubují jako hlouběji a hlouběji do toho písku, tak před váma vlastně znova vyrůstá ten svět, který tady tisíce let nebyl. A tak si trochu přijdete jako jako, jako nějaký kolega Demiurga, toho stvořitele, který najednou vlastně z toho času vlastně znovu oživuje jako konkrétní lidský osudy, to, co se dělo tehdy. A to se mi na tom strašně líbilo vždycky, mě zajímalo. Zajímaly ty konkrétní lidské osudy a to se v Egyptologii dá i přes ty tisíce let dobře uchopovat, protože egyptěni zanechali spoustu nápisů, takže tam je, tohle je moje hrobka, moje jméno je tohle a tohle. Takovýhle jsem měl tituly, tohle jsou mý jako členové rodiny. Hmm. Pak někdy se povede najít ty zbytky jako pohřbů, které většinou jsou za ty tisíce let vykradený, ale tak dá se zjistit třeba, kolik tomu člověku bylo let, jako jestli měl nějaké úrazy během svého života a spoustu dalších věcí, tak to je jeden z těch fascinujících aspektů. No a bez toho mikra, bez toho každodenního poznávání toho konkrétního, by ty velké civilizace nevznik, by ty velké teorie nemohly vzniknout. Jo? Já nejsem vůbec žádný zastánce třeba americké antropologie, která do těch dětí v 18. začne hustit velké teorie. A teď oni si tu teorii vemou a teď ji aplikují na něco, aniž by zdali vlastně tu substanci. Jo. Hmm. A pro mě ta archeologie, nevím, um, jestli jste byli v Remeši, uh, ne, tam je velká katedrála, kde byly korunovaní francouzský králové, vedle je muzeum, kde, kde je posvátná nádobka s olejem králů. Hmm. No a v té Remeši Mark Chagall udělal nádherný okna s, s biblickou tématikou, protože samozřejmě ta katedrála dostala zabrat za druhé světové mm. války. Um, a Marek Šagal, to je krásný příběh taky, jak souvisí s egyptologií, tak jsou to vitrážové okna. A vlastně ty vitráže jsou z těch malých kamínků, které mm. se tam vsazují a archeologie něco jako rekonstrukce takového rozbitého okna, že vlastně nacházíte kamínky a dáváte je zpátky a ten obraz je čím dál víc detailnější a detailnější, ale nikdy nebude kompletní, nikdy. Ale furt jako tam dáváte ty kamínky a to je na tomto nádherný, vlastně furt se vlastně pohybujete k lepšímu a lepšímu a dokonalejšímu poznání, který nikdy nebude dokonalý. No a Mark Chagall taky byl, vlastně člověk, že slavný umělec, který mu nezbylo nic jiného, než dělat to umění, když to trochu přeženu, protože on byl ze starý ruských rodiny židovský, která musela utíst. Ten, kdo udělal jako kariéru, byl Serge Pozener, jeho bratranec, což byl jeden z největších egyptologů 20. století Aha. ve Francii. A chudák Mark Chagall, bratranec tu egyptologii moc neuměl, no tak se musel naučit malovat a dělat vitrážový okna a spoustu dalších věcí, které dneska vlastně obdivujem, že jo, i když tady už není, tak to je jeden, jedna z těch věcí, která je nádherná na tom studiu minulosti, že tam vidíte, že myšlenku nelze zabít, jo. Když je ta myšlenka geniální, tak, tak přežije i tisíce let a... No, můžete ji potlačit, můžete ji jako zavřít na chvíli, ale nakonec, nakonec se k vám dostane vystřeba stroj sloj Santikitéry, který přes 2000 let byl na dně moře. A to je takový dnes... to, jak to vypadá, jak hodiny, nebo to jsou tam ty... Indiana Jones 5, no, vem, stroj vem. času, již tam, je. Jako, tak je to trochu fantazie, Ukazuje to nesmírnou, nesmírnou inteligenci těch lidí před námi. My si trochu myslíme, to byli idioti a to, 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 co se jim stalo nám, se nemůže přece stát hmm. nikdy. Jo. My jsme civilizace s Googlem a, a s Teslou autama a lítáme, lítáme kolem měsíce, a, ale vlastně a jsme součástí stejných cyklů a stejných zákonitostí jako oni. A nebyli oni zhloupější. Ještě když, se vrátím, ještě když se vrátím, k tomu vlastnímu nějakému českému zastoupení v tom Egyptě, je to považovaný za nějakou jako, jako, čest, že Česká republika má tu koncesi, nebo prostě ty české věci mají nějakou koncesi, platí to pro třeba všechny země světa, nebo je to nějakým způsobem daný, že někdo má tohleto, někdo je tamhle na to jiný lokaci? Tak samozřejmě s těma expedicema se to má jako s každou činností, jsou a lidi a týmy, kteří jsou úspěšnější a jsou lidi a týmy, kteří jsou méně úspěšný a, a já si myslím, že my jsme z těch hodně úspěšných. A nechci hodnotit kvalitu naší práce, protože to se odráží v tom, jestli lidi ze světa nás citují, jestli jezdí na naše konference. A to a je taky zajímavý, víte co, v té vědě jsem se k tomu dostal, tak třeba my jsme hodnocený podle toho paradoxně, jestli se účastníte nebo jste zvaný na zahraniční, konce, na zahraniční konference. A je, ono, to je, ta realita je opačná. Jo. jako Mělo by to být tak, že by lidi na vás měli koukat podle toho, kdo přijede na vaší konferenci. My děláme jednou za pět let velkou konferenci, kam přijedou lidi z celého světa. Hmm. Ale zpátky k těm, k těm, expedicím, tak co mluví, protože jako si nevedem špatně, je třeba to, že Zahy Havás, když měl svý studenty, který měl poslat do světa na PhD studia, tak na doktorantský studia, a bylo to dohromady pět kluků ve velmi krátkém časovém období. A tak ty kluci měli možnost butit na Ivy League do Ameriky anebo do Prahy. Uh -huh. A kromě jednoho, Ramadána Husejna, který bohužel zemřel před dvěma rokama, tak všichni přišli do Prahy. Uh -huh. no, úplně všichni a mají doktoráty teda z Prahy a všichni udělali fantastické kariéry. Tak to je jedna věc. A druhá věc, která odráží to, jak si vás egyptěni vážejí, je, jestli třeba vás žádají o spolupráci nebo o expertízu. A mně se třeba v posledních letech povedlo být jednak v komisi, nebo povedlo, byl, byl jsem nominovaný, do komise pro výzkumy Chufuovi nebo Cheopsovi pyramidy, o tom se četli ty tajné mm, yeah. místnosti na základě měření muonů a teď je vlastně nová komise pro Menkaureovou pyramidu, tak tam jsem taky před několika týdnama byl vlastně najmenovaný, což je samozřejmě jednak čas, ale hlavně mě, mě to baví, protože tam potkám se spoustou kamarádů a kolegů, kromě Zahyho, samozřejmě s Markem Lennerem, který vede výzkumy v Gize, a, a s ředitelem německého archivického ústavu, Dittlichem Rauem, s se známe taky jako od pravěku. A, a člověk se doví spoustu informací a je to vlastně je to taková společnost velmi inteligentních lidí, kteří dělají věci, které jsou unikátní světově. No. Tak a, to jsou věci, které... Který, který, si nevykřičíte a ani nevydupete. Jo. Vy jste řekli ministrovi egyptskému, že chce být v komisi, tak si poklepe na čelo. No. To je rozhodnutí egyptianů tohle. Jak, jak, moc si ty egyptiani hlídají ty, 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 výkopy nebo ty, ty, prostě, ty, ty expedice, které tam probíhají na jejich území, ve smyslu toho, já nevím, posílají vám tam nějaký svý zástupce na nějaký kontroly, nebo, nebo jakým způsobem oni se hlídají to, aby se třeba věci neodvážily, nebo něco podobného. Věci <laughs> se odvážet nesmějí, to by člověk skončil na dlouhý roky někde ve vězení. No, jasně. A, – a, ale to je, to je, jedna z věcí, jedna z mnoha věcí, kterou ji vždycky podepisuju v té smlouvě. Um, ale Úplně nedílnou součástí toho týmu, a vlastně to není ani kontrola. Je to kolegák, egyptián, vystudovaný archeolog, který tam je s náma, který dohlíží na to, aby všechno bylo tak, jak má být podle egyptských předpisů, protože ne vždycky úplně člověk si jistý, nebo byl jistý, co a jak. Takže, ale to je kolega, s kterým. Se vždycky jako probírá postup těch prasí a to, kam do jakého skladu se odvezou nálezy a jaký restaurátoři na nich budou prasovat a tak. Tak hmm. je to taková jako interakce a v 99% případů je to, doufám si říct, pohodová spolupráce. Hmm. A samozřejmě ten inspektor potom dělá věci, do kterých my nevidíme, píše report pro svý nadřízený, jak to běží a tak dále, ale doufám si tvrdit, že v té sakáře, kde. Je ředitelem Mohamed Yusef, taky člověk, se kterým jsem od 93. v té poušti vyrůstal. Vlastně mm -hmm. on jako mladý inspektor, já jako uh, končící student, tak se známe tak dlouho, uh, že si naprosto věřím, A když já mu řeknu, potřebuju to udělat takhle a takhle, a on řekne, dobře, anebo když on mi řekne, musíš to udělat takhle, protože tak mm -hmm. já vím, že po mně nechce blbost, ale že opravdu to tak musí být, tak musím to zaklepat, ale ty vztahy jsou v tuhle chvíli vlastně ideální. Ale předpokládám, že tam musí být nějaký mechanismus, když tam nevím, z písku vyhrabete nějaký letající talíř třeba nebo něco takového, takže přiběhne někdo v hodních a řekne, hele, tenhle to možná byste to mohli zahrobat. Jo? A... Letající talíře necháme stranou, <laughs> o těch nesmím mluvit, <laughs> ale <laughs> Ale v okamžiku, kdy se objeví nějaký opravdu významný nález, tak já ani nemusím Mohamadovi Jusufovi telefonovat, protože on už to ví a volá mě hmm. a říká gratuluju, nebo řekni mi víc k tomu, nebo řekne, za hodinu přijedu se podívat, protože to jsou lidi, kteří to opravdu baví, ta archeologie, takže nepřijede jenom proto, aby to zkontroloval, ale protože ho to fakt jako fascinuje a já třeba jsem, když jeho expedice běží samozřejmě mnohem, mnohem díl, tak když jsem v Praze a občas mi jako synkne na Whatsappu jako pár zpráv s fotkama a říká, co na to říkáš, koukáš, závidíš, že jo. <laughs> já, já říkám, závidím, ale přeju ti to a tak jako si píšem třeba o tom, co našel, co si o tom oba myslíme. A... Hmm. Tak, tak to není tak, že by... Vlastně tam... Je tam samozřejmě formální kontrola toho, co děláme, ale není to tak, že by, si člověk, že by se člověk cítil, že je neustále pod kontrolou. Jo. Hmm. Nám se povedlo nastavit takový, takovou formu spolupráce, že vlastně eh, nikdo nikoho nepodeřírá z něčeho. já bych šel zpátky do toho trochu starověkého Egypta. Jak se ta civilizace vlastně zrodila? Nebo jak se stalo, že byla vlastně centrem světa v jedné dobu? To je, to je příběh na extra, asi, na extra pořád, ale Uh, ta civilizace se vyvíjela od 5. lidí před Kristem v údolí Nilu, takže hmm, hmm. než postavili první pyramidu, Joserovu pyramidu. A to je nádherný příklad toho, čemu fakt nerozumíme ještě těch skokových změn, těch přerušovaných rovnovách, protože táta Josera, Chassechem uh, Ví, poslední panovník druhé dynastie, byl pohřbený v Abidu, což je hluboko na jihu Egypta, v Jámě. Když to přeženu, v jámě. No a po něm jeho syn přichází. Není to tak, že tam bylo 50 let nějakých pokusů stavby malý pyramidy, větší Na Najednou místo jámy ten jeho syn má stupňovitou pyramidu v sakáře, která je vysoká 65 metrů. a je z kamene. Hmm. A to jsou ty jako technologické skoky, intelektuální skoky, který, na které je zaděláno desítky let. A pak najednou před očima proběhne ta obrovská změna. Jo. A to je na těch civilizacích fascinující, že jak, jak směrem nahoru v té komplexitě a nebo i dolů. Hmm. To není tak, že jako bychom si mohli říkat, ta krize to ještě vydrží 8, 10, 20 let, to nás nemusí bolet hlava. A má to vliv na zařízení firm. Ale prostě z ničeho nic se probudí do úplně jiné reality. Takže a, a, a takže ta civilizace se vyvíjela do první pyramidy, to trvalo 2,5 tisíce let, když to trošku přeženu. Takže to je díl než od vraždy Julia Cezara hmm. na, na, schodech Senátu k nám. Hmm. Je obrovská doba, kdy vlastně ta civilizace sbírala energii na to, aby potom vytvořila dobu v Starých říše, třeba dobu slavných pyramid někdy od roku 2700 před Kristem. No a to je ta klasická teorie, jo, kterých jsou stovky knih. A jsou různé kultury na jihu, na severu. Postupně to roste, sjednocuje se to božstva, jako první hrobky, první monumentální architektura, první použití kamene, měděné sochy. No a my jsme potom v roce 2009, a pak 2008 a 2011, a jsme dali dohromady expedici s velkou podporou Karlo Bergmana, což je. Němec, Němec, který celý život chodil egyptskou západní pouští s velbloudama. Jo. A to samozřejmě vidíte mnohem tu poušť úplně jinak, než když jedete autem 100 km h hodině. Takže ji naprosto perfektně znála. Vydali jsme se do Gil v Kebíru, což je na samém jihozápadním okraji Egypta. Od poslední asfaltky pět dní pouští cesta, takže musíte mít jako minimálně šest chaut a jedou s vámi samozřejmě vojáci, protože to je vojenská zóna. Hmm. Musíte mít satelitní připojení, musíte mít vodu, jídlo na tři týdny. Hmm. Ideálně nemít slepák, protože jako dostat tam slepák je smrt. No, no. To. to by člověk umřel. To se nestalo, ne? To se nestalo, my jsme teda, já třeba slepák mám, takže doktor mi dal jako nějaký ultra šílený antibiotika a říkal, Aha. to vlastně ten zánět, je, je to tak silný, že to zapoustří takzvaně ten no. zánět, no, tak jsem říkal, no tak, co. A ten Gilfke Bíl je, um, asi znáte film, Ang um, um, Anglický pacient, uh, od on To jsem Nádherný film z roku 98, tuším. Uh, který vypráví o takzvané Jeskyně plavců, což mm -hmm. je vzdobená Jeskyně ze 6. lidí před Kristem. Anglický pacient. Právě v, anglický pacient. Mm -hmm. uh, na jeho západě, tady na tom okraji, kde se stýká Egypt se Sudánem a s Libí. Mimochodem, je to místo, kudy uh, si Britové mysleli, který za druhé světové války měli byli v Egyptě, uh, že by mohlo, mohli Němci s generálem Romelem projedy do Egypta, takže to je zaminovaný a do dneška tam jsou minové pole. A aktivní, protože těm minám se tam daří skvěle, je tam sucho, neprší, jo, stabilní podmínky, nereznou. Takže jedna expedice německá tam najela na minu G-čkovým Mercedesem a oni teda, ačkoliv to byli Němci, tak nebyli připásaný tak vylítali toho, z toho auta, ale to gejčku jim zachránilo život. Jo. Hmm. Tak Geo o tom napsalo, mělo velkou reportáž, kde vlastně i fotka toho Mercedesu před lety. Tak musíte mít i člověka, který ví, kde jsou ty miny. Hmm. Ja. A, um, a, no tak my jsme byli v jeskyně plavců a vedle, to znamená 50, 30 kilometrů, je ještě takzvaná jeskyně Šelem, taky ze šestýho tisíc lidí před Kristem. Ty jeskyně byly vyzdobené v době, kdy ta použ byla savanou, měř hmm. jako třeba já nevím, Serengeti. Žili tam, žili tam pastýři, sběrači, lovci a zdobili ty jeskyně s náboženskýma scénama. A my jsme přijeli do jeskyně, do jeskyně šelem především, ale i ta jeskyně plavců to má. Tak mě se povedlo vlastně s nějakým Prostě jsem tam viděl vlastně předobrazy staroegyptských mytologických scén. Třeba panovník, který poráží zajatce palicí, nebo bohyni, bohyni mléčné dráhy, kterou podpírá Bůh země, a nebo tam jsou takzvaní strážci, strážci podsvětních jeskyní. Do kterých vstupuje duše ze zesnulého, aby se znovu zrodila na onom světě. Tak tohle všechno tam je z toho šestého lidí před Kristem. No a vlastně k tomu původu staroegyptské civilizace, ta interpretace je taková, že tito lidé, předchůdci intelektuálně starých egyptianů, po okamžiku, kdy ta pouze šla vysychat ve středním holocénu, v tom šestém tisíce před Kristem, museli postupně, nebo byli vytlačovaný tím suchem směrem k Nilskému údolí. Poláci potom našli další lokality na cestě mezi těma jeskyněma a Nilským údolím, který jsou taky vlastně už ve staroegyptském duchu, jejich jsou hluboko v poušti. No a tohle jsou, tohle jsou, vlastně kořeny, nebo velká část těch kořenů staroegyptské civilizace, který, který jsou utopený vlastně tady, jako stovky a stovky kilometrů od Nilského údolí, ty lidi vlastně, kteří přišli z té pouště, přinesli sebou ty koncepty, které pak se rozvinuli. Já jsem o tom tehdy vydal knížku Plavci, plavci v písku, Swimmers in the Sands, Plavci v písku, v roce 2011. A je to takový můj, protože tehdy na to nikdo nevěřil, tak je to takový můj příspěvek ke kořenům egyptský civilizace. Víš se třeba, kolik toho ještě pod tím pískem je ukrytý? Strašně moc. Strašně moc. A dneska třeba, um, co opravdu v té vědě um, hraje zásadní roli, není to, jestli objevíte takovou nebo onakou hrobku nebo sochu, ale um, jaký dokážete dát význam a jaký dáte, jestli dáte správně do toho šagalova okna takzvaného. A v tomhle směru se vůbec nebojím, že bych neměl a generace po nás co dělat. Jo. Hmm. Myslím si, že to poznávání civilizací v tom 20. století, kdy to znamenalo především jít, jít do hloubky každé té civilizace, kultury, té etapy, protože Starý Egypt trval teď, jak jsem řekl, od 6. letí až někdy, řekněme třeba do Kleopatry 7 tak to je přes pět tisíc let. A starý Egypt samozřejmě v té historické době, to znamená v době, kterou máme zachycenou písemnýma pramenama, prošel několika takovýma velkýma vlnama. Stará říše, kolaps, vzestup, střední říše, kolaps, vzestup, nová říše, kolaps, vzestup, pozdní doba. Hmm. A, takže vlastně to fungování um, bylo velkým tématem do 20. století a co podle mě v 21. století se bude hodně řešit a já jsem rád, že u toho můžu být. A zase jsme u té akademie věd o toho přínosu, v tom nadhledu nad ten obor, no přes ten, přes hranice toho oboru. Je vlastně nějakým způsobem nám to pomáhá rozumět naší civilizaci a vlastně možná, možná ji udělat lepší nebo odolnější, než byly ty před náma, právě díky tomu, že víme, jak ta anatomie civilizací funguje. A nejsem zdaleka sám, i když do dneška vlastně, když řeknu, že archeologie, tak jak ji vidím já, nebo to studium civilizací je strategická věda, tak se lidi hodně často smáli, tak jako trochu skepticky, ale. Myslím si, že se přestávají smát, když to vidíme všechno kolem sebe. No. Tak náš problém asi vždycky byl, že si vždycky myslíme, že teď jsme tady ty na tom vrcholu mm. toho pomyslného žebříčku, ale, ale před náma bylo spousta jiných, kteří si mysleli to samý. Že? My si myslíme tak, jako si to mysleli všechny se před náma. Nám se to přece nemůže stát. Mm. A, a, jak vidíme, tak se to stát, se to stát může. A mm. To je velmi zajímavý. Já teď čtu a právě než jsem sem šel, tak jsem měl za sebou šílený let noční. Tak jsem si četl poslední práci uh, Pítla Turčina o moderních civilizacích, což je jeden ze zakladatelů kliodynamiky, uh, uh, který vlastně dělá to, to tež, co já, vlastně studuje ty civilizace. A kliodynamika je co, prosím? Vlastně je to studium dlouhodobých časových řad v těch civilizacích. Uh, něco jako na Dace. Oh, okay. Na dase jste četli asi, jo. Tak, uh, no a on tam popisuje zajímavou věc. Uh, když dáte na stůl uh, uh, několik, uh, několik uh, těch metronomů, který ukazují to tempo, a každý ukazuje jinak, hmm. tak za chvíli oni se, se sladí. No, jasně. Jo. A to samé se děje třeba se světem, když na různých místech vznikají, vznikají jako trablec, jako konflikty. Jasně. Tak oni vlastně po celém světě vlastně najednou vypuknou a teď je to, říká se tomu dokonalá bouře. Jo? A je to to samé. Tak jsem si četl o dokonalý bouři dneska v noci a ten chlap je opravdu chytrý, protože v roce 2010, tuším, na základě studia amerických dějin, kdy řekl, že ty dějiny podléhají 50 letým cyklům. Vždycky po 50 letech je velká krize, jako nárůst krizových událostí. Tak říkal, v Americe to byl rok 1870, 1920, 1970 a bude to rok 2020. A co má 10 let dopředu? A co bylo v roce 2020? Počínaje zabitím hmm. nebo vraždou, to je otázka Floyda, hmm. až po 6. leden 21 a pochod na kapitol. Hmm. Jako poslední útok na kapitol byl ve válce s Britama 18, já nevím, 10, 12. Tak ten člověk to viděl opravdu dopředu a, ukazuje jasně, hmm. že ty dějiny mají jako svůj, svůj taky rytmus. Jo. A jak jsem si to v tu noc, tuhle noc čet, tak vlastně napadlo, no, tak teď svět opravdu začíná být jako příklad takový perfektní bouře, ať už vemu Ameriku, oblast Suezu, předního východu, Ukrajiny, dálný dálnej východ, Afriku, jako počet jenom těch vojenských převratů za poslední měsíce. No potenciálně možná Čína, Taiwan, tam ta oblast, jo, kde taky docela napětí už v posledních x let. Takže my se díváme na stůl jako se spoustou metlonomů, kteří se začínají synchronizovat, jo. Hmm. A mě fascinuje, že ty politici, kteří by měli říct, tady je velký problém, tady začínáme mít tenhle zákon, který mu se nějak říká, já jsem to zapomněl tak vlastně řešíme spoustu jako věcí, které jsou úplně jako sekundární, jo? ale svět vstupuje opravdu do období, doufám si tvrdit, veliký, veliký nestability. Jo? A myslím si, že nikdy nebyla jako třetí globální válka tak blízko jako dneska. A my tady řešíme nějaký s prominutím kraviny. Jo? A můžeme tady udělat kat. Uh, takže po pauze zpátky. Já jsem chtěl navázat, já jsem někde čet, nebo uh, jestli to byla nějaká studie, nebo nějaký autor to někde psal, že průměrne, průměrná životnost civilizace je nějakých 250 let. A uh, nevím, jestli to je pravda, nebo, nebo jestli, jak do toho zapadají ty cykly po těch 50 letech, který v 50 letech. Tak to je zase velká debata. Není možný paušalizovat v případě um, staroegyptské civilizace to byly tři tisíce let, ale je potřeba si uvědomit, že v rámci toho jsou cykly, uh, vždycky takzvaná stará říše, střední říše, nová říše, uh, které ve směs trvaly, no tak v případě starých říše uh, to bylo um, 400 let, v případě střední a nový přes 200, hmm. 250. A co se Vlastně promítá do té délky to je věcí studia, ale samozřejmě je to, vy jste tady zmiňoval těch sedm zákonů, tak to jsou ty obecný jako mantinely těch sedm zákonů a záleží pak vždycky na tom konkrétním, konkrétním prostředí, co tam hrálo roli, co tam hrálo třeba menší roli. A tak není možné úplně paušalizovat, i když třeba právě ten zmiňovaný Peter Turchin, ten říká, že to je 100-150 let, což není vždycky pravda. A, a myslím si, že a, každá civilizace to má trošku jinak, protože každá má trochu jiný kulisy, a, přírodní prostředí, a, fungování elit a, a samozřejmě také, čím je ta civilizace méně vyspělá, tak a, vlastně celý ten proces trvá díl. Nejkřehčí nebo ten nejrychlejší vývoj je v těch nejkomplexnějších, protože ty na jednu stranu mají úžasnou úroveň ve všech možných oblastech svý činnosti nebo svých svý charakteristik, ale to taky znamená, že jste velmi náchylný na jakýkoliv, na jakýkoliv výkyv. To je jako když člověk jede autem. 80 nebo potom 250, tak hmm. třeba jakýkoliv poryv větru v těch 250 je mnohem, jako má mnohem větší dopad než v té nízké rychlosti, a je to se všem. Yes, yes. Taky um, a to není civilizace, to je kultura, která trvá vlastně nejdíl na světě, je kultura původních obyvatel Austrálie, která Dneska má zhruba už asi 60 tisíc let, protože vlastně celou tu dobu, nebo byla tak jednoduchá, že vlastně byla velmi, velmi robustní, velmi odolná vůči čemukoliv, co přicházelo, ať už zevnitř nebo zvenku. Mm. A to je taky krásný český příběh, protože jeden z těch největších znalců umění původních obyvatel Austrálie byl nějaký George Šalupka. Což znamená Jiří Chaloupka, <laughs> což, což byl československý hydrogeolog, který v roce a strávil v severním teritoriu v Austrálii jako desítky let a pomáhal těm místním lidem nacházet vodní zdroje a tak dále. A oni mu vlastně ukázali místa, který se nesmí ukazovat cizincům, a on je viděl a napsal o tom um, krásné knížky. Když umřel před několika let, já jsem bohužel minul v Austrálii, tak mu vláda vyslovila státní pohřeb, hmm. což se hmm. málo komu povede. Hmm. Jo. My občas máme takové jako méně cenosti Češi a, a, jak říká ekonom no, Mojmír Hampl, pro nás je to nebe nízko máme nízký cíle, tak uh, Jiří Chaloupka, George Chaloupka, jeden z, jako, uh, z Čechů, který je proslulej, akorát tady ho nikdo nezná. Každopádně, proč jsem zmiňoval ty roky a ono je vlastně jako ve finále jedno, jestli teda platí 50 let, 100 let, 150, 250. Záleží na tom. No. Třeba ta Amerika právě teď bude slavit 250 let od založení a vlastně za kolik, za dva roky, za dva, tři roky, a, takže ono vlastně jako všechny ty čísla tak nějak do toho teď zapadá, že. A, a... No, tak uvidíme. A, a i ty události jsou takové, že teď člověk jako neví, co bude dějou se zvláštní věci. Amerika desítky let neměla tak velký problémy, jako je má dneska. Jo. Rozpolcená společnost, deziluze um, Eli, deziluze většinový populace, proto taky uh, jako Trump zase jede v těch primárkách jo, a mm. tu Haley porazí což nevychází z toho, že Trump by byl tak skvělý, ale prostě je to spíš projev zoufání si té většinový, populace mimo hlavní města na východním a západním pobřeží. A čteš to tak, že spíš bude docházet k tomu, k tomu pádu, nebo že to bude spíš nějaký transformační rok? Já jsem fůl optimista, protože díky těm sedmi zákonům, který by mohli být používané k tomu, aby jsme byli mnohem Um, mnohem stabilnější, protože když máme diagnózu té nemoci, tak uh, můžeme tu nemoc mnohem lépe léčit než bez diagnózy. Um, takže těch sedm zákonů nepopisuje jenom to, co kdysi bylo a co se nás netýká, ale. Uh, taky jako nám uh, ukazuje, jak být, jak se říká, sustainable, já nevím, jak udržitelný. udržitelný. Uh, a pokud jsem být udržitelná civilizace, tak bychom opravdu měli ty dějiny brát vážně jako strategickou vědu a, uh, protože samozřejmě můžeme mít uh, spoustu vědeckých poznatků a uh, nových způsobů léčby toho a toho a můžeme umět letět na Mars, ale co nám to bude platný, když se ta civilizace bude rozpadat, jo? když se propadne do válek a tak dále. takže ta uh, udržitelnost je alfa a omega do budoucnosti, protože dneska uh, jsme v mnoha ohledech globální civilizací a uh, pokud uh, dneska se svět propadne do, do nějakých velkých uh, rozporů, teda téměř dokonalá bouře a ty metronomy na tom stole, kteří se zesynchronizují, uh, tak nás nic nenahradí jo? a v astrofyzice jedna z těch teorií, která mě velmi jako, jako upoutala, která vysvětluje, proč nemůžeme najít žádnou civilizaci ve vesmíru, tak je možný, že tam žádný nejsou, je možný, že se nechtějí nechat najít, je možný, že jsou hodně daleko od nás, ale tak je možný, že tak jako my, i oni nemuseli projít tím sítem, protože dneska skutečně jako hmm. globální problémy se dají řešit jenom globálním nějakým uh, sjednocením. A tady vidíme, že do globální sjednocování nám moc nejde. Tak uh, uh, to je ta teorie síta, a na druhou stranu, ale my máme všechny možné technologie, poznání, zdroje, komunikační nástroje, aby jsme ty výzvy zvládli, ale zatím se nám to nevede. Jo. Vemme si, v jakém stavu je dneska OSN a další věci. Vemme si situaci na Ukrajinu, na Ukrajině, Afriku, politiku Číny, to, co se děje v Americe. A přitom to nejsou úplně jako nový věci, jsou to věci, pro kterých je spousta paralel z minulosti. Tak proto já mluvím o tom, o té téměř dokonalý, dokonalý bouři. No. A už to Hayer dál. My jsme s Petrem Horky na základě těch sedmi zákonů dělali film, který se jmenuje Civilizace. A Petr měl ještě z devadesátek a z počátku 21. velký archiv s lidma, s kterýma, točil a je, část toho je právě Thor Heyerdahl, který v tom filmu vystupuje a říká, uh, problém dnešní civilizace je ten, že ji vlastně nebude mít žádná jiná nahradit, když jako se lžeme, jo, tak hmm. uh, bychom si to měli vzít k srdci. Jo. Já nechci moc kákat, a teďko jsme u těch civilizací. Mohli bychom projít těch sedm zákonů? Já, já bych se pak ještě chtěl jako vrátit k tomu hmm. Egyptu a k pyramidám a, no. a kde čemu, ale teď když už u toho jsme, můžeme to projít? Můžeme, no. Máme jako vyjmenovat no, nebo... jako vyjmenovat a třeba jako vysvětlit, já nevím, na nějakým příkladu, nebo proč teda těch sedm zákonů, proč jsou to zákony, že jo? Tak jednak je to prvočíslo. já mám rád prvočísla. <laughs> Druhak zákony nebo pravidla, mně se líbí to slovo zákony, protože se, se železnou pravidelností opakují ve všech civilizacích, co zatím známe. Tak proto zákon. Pardon, že do toho skočím. Kdyby, kdyby jsme byli v Evropské unii, tak minule na tvém uh, křesle seděl Marek Topolánek a říkal, že o zákonech se může hlasovat. Tak já nevím, můžeme o těchto <laughs> hlasovat nebo ne? Víte, co? Ve vědě, ve vědě se nehlasuje, ve vědě, uh, uh, ve vědě je výhoda, že uh, pravda se neověřuje tím, jestli má podporu většiny, ale tím, jestli funguje. Hmm. A tam je to o testu času. Časem. Jo, jo. Takže Tej. mluvíme něco o fyzikálních zákonech teďka, ne o těch, o kterých no. můžeme hlasovat. No a těch, těch zákonů jsem opravdu našel sedm. Ten první říká, že civilizace nekolabují, že prostě jenom procházejí transformacemi. Takže je nesmysl říkat, že něco zaniklo a bylo to zničený. A... Typický, uh, typický příklad, my jsme točili ten film Civilizace, jak jsme byli v Guatemala. Mm -hmm. A jeden den, když jsme netočili, tak já jsem si udělal výlet uh, nahoru nad městem, kde jsou předkolumbovský svatyně, kamenný sochy, bohů mm. a ty místní obyvatelé, Indiáni, tam chodí, kladou tam věnce, obětují jídlo, pití. Uh, Nějakým způsobem komunikují s těma božstvama. Pak jdou dolů do města, do, do kostela pany Marie, tam se poklo, po, pomodlí k paně Marie, vysouvají od jak samozřejmě po a po zemi ale rozhazují vyloupanou kukuřici, bohyni, úrody, aby byla dobrá úroda. Jo. Tak, a, a samozřejmě ve slovníku mají spoustu předkolumbovských výrazů, geneticky to jsou předkolumbovskí indiáni, hmm. samozřejmě namíchaný se španělama. Ale jsou to furt, je to ta civilizace, která vlastně nezanikla, jo? jenom se transformovala. A to je příklad toho, že ty civilizace skutečně jako až na výjimky nezanikají, jenom se prostě mění. A to je příklad i starého Egypta Číny. A... A ten druhý zákon vlastně říká, že k tomu dochází skokově, ne lineárně. O tom už jsme taky mluvili, těch příkladů, těch příkladů je celá řada jenom z moderní doby, roku 89, během šesti týdnů byl z disidenta Havla prezident Havel, jo? Hmm. najednou se všechno otočilo. Ivo Možný, sociolog Brněnský, dom, napsal fantastickou knížku Proč tak snadno? Že najednou vlastně ten systém, který je futlakovaný. tlakovaný, tak najednou se to zhroutí jako domeček, domeček z karet. Ten třetí zákon, to je zajímavý, já mám vždycky problém je jako přeříkat, ale třetí záko, zákon... Um, mám tě ho přečíst? <laughs> ne, ale, já tady taky. Podívám tady se, jako. co tam mám. Třetí zákon říká, že civilizace fungují, když, má, když je funkční společenská smlouva, to znamená, kdy jednotlivý komponenty té společnosti, já nechci říkat třídy, tak spolu nějakým způsobem kooperují, což byl třeba příklad obrovského růstu Ameriky od, od poválečných let do 70. let, kdy boha, bohatli ti takzvaní superrich ale bylo tam velké velká, velká, velký porozumění vlastně mezi prasujícím státem a těma pochatejma. Takže třeba průměrná mzda rostla mnohem rychleji, nebo podstatně rychleji, než byla inflace. Jo? Takže všichni vlastně profitovali z toho systému. Což se dneska už neděje od těch 70. let. A což je jeden, jeden z důvodů, proč dneska Trump. Jo, a dneska se to děje i v Čechách. A ta Amerika je klasickým předobrazem toho, co můžeme čekat tady. Jo. A taky se to děje, když vezmete rostoucí popularitu různých extrémních, extrémních křídel, extrémních názorů, extrémních ideologií. A je to po celé Evropě. Jo. Vemte si jenom AFD a Německo a tak dále. Jejich jako 20-30% preference, především ve východních zemích, No a není to možná i tím, že prostě všechno vždycky směřovalo i z části v té Americe na, na tu druhou stranu, že to prostě se vychylovalo v extrémních no případech doleva. No, a je to prostě stejné kivadlo, jako jsme tady ale změňovali. jak říkám, my dneska víme, co je ten problém. Tak by, kdyby ty elity a ty státy jako to vzali na vědomí, tak si můžou něco dělat. Jo. Um, Další ten zákon čtvrtý říká, že každá civilizace musí mít svoji vizi, musí mít sdílené hodnoty, Hmm. Jo, a tady taky jako máme vlastně velký problém minimálně v západním světě, že sdílený hodnoty nebo vize, to tady už dlouho nebylo na, ve veřejné debatě. Jo. Hmm. A taky je zajímavý, my jsme v roce 2017, 2016 dělali uh, v, ve Sněmovně uh, velký seminář na, na krizi společenských smlouvy, Je to na YouTube, dá se to najít. Hmm. No a tehdy si lidi klepali na hlavu a říkali, společenská smlouva, o čem to mluvíte, jako k čemu to je. A dneska o tom mluví každý, že jo? Tak vlastně ty věci jdou vidět dopředu. E, další e, další ten zákon e, říká, že každá civilizace je determinovaná, nezávislá, ale determinovaná e, přístupem ke zdrojům energie, jejich cenou a samozřejmě technologiem, protože čím dokonalejší technologie, tím můžete lépe řešit problémy, které přichází. Ale k tomu potřebujete energii. Jasně, no. Jo, Já zase říkám, jsou tady lidi, kteří kážou nerůst, ale um, nerůst znamená, že budeme rezignovat na, jako na léčby, leukémie u dětí a nové léčební postupy a tak dál. Um, když jenom vemu tenhle segment, mm. jo, oblast zdravotnictví, takže um, jako ne, boj s CO2, semisema. Tak když člověk říká A, tak musí říct taky B, co to, co to znamená. Mm. Jo? A já jsem měl tu čest poznat profesora Kouteckýho, což byl dětský lékař, který 70 let svého života věnoval léčbě dětský rakoviny, leukémie a tak dále. Hmm. Když začínal, tak 9 z 10 dětí umíralo. A když končil, tak to bylo jedno z 10 dětí. Když to, ty hmm. statistiky jsou přesnější, zhruba takhle to je. Hmm. A samozřejmě bez nárůstu komplexity, bez energie, bez prostředků, bez úsilí by tohle nebylo možné. Takže když někdo říká nerůst, tak zároveň říká, no tak jo, tak zase budeme jako 9 z 10 dětí nechávat umírat. Jo. Samozřejmě je to zjednodušení. Hrubý. Je to jenom jeden ale... z příkladů, že jo, Tisíce ale... různých věcí. Je to, to se vším, Tak jako pozor na to, jak kdo... A velmi často ty lidi, kteří tohle kážou, tak jsou ty, kteří pak lítají soukromýma jetama a, a, a pak je to vidíte na Twitteru jak je někdo nafilmuje a jsou to ty, kteří říkají, nesmíte lítat na dovolenou maximálně jako do, na dojezd elektrickým autem a tak. Mm. tak mm, um... To je takový ten klasický liberál, který vnucuje někomu své myšlenky. <laughs> ano, a kde je potom debata, když někomu něco vnucujete, jo? kde je jako ta, mm. ta, ta multipolarita uh, multi názorů. A... Tak a samozřejmě další, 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 zákon říká, že civilizace jsou úspěšný podle toho, jestli, jestli jsou schopní se adaptovat a jak dobře jsou schopni se adaptovat na měnící se prostředí. No, vys, typicky klimatické proměny světa, Vidíme to všude možná, já jsem zmiňoval tu východní Afriku, teď je velký téma. Konečně si toho lidi všimli po deseti letech vědeckých analýz vypínání se proudu, což pokud se vypne, tak ty výpoš A on se už se vypnul, takže jsou paralely před 11 tisíci lety, kdy během 50 let klesly teploty na severní polokouli až o 8 stupňů. To znamená zamrzlá Británie. Jo? Brita, Britové někde v Jižní Evropě. Jo? Británie by přestala existovat. A Španělsko by bylo klimaticky na úrovni dnešního Švédska. To nikdo nechce. To nechce. Ale jestli to chcem nebo nechcem, jako ta příroda se nebude ptát. Jo? Ne, my nejsme páni svého osudu, bohužel. Já, já se zrovna chtěl zase vrátit k tomu, vlastně, jak to bylo v té Africe před těma kolik to bylo, 6 tisíc lety, vlastně před, před naším letopočtem, že jo? Hmm. Kdy, kdy, ta savana začala úspěchu, ústupovat ustupovat a změnilo se to na jako Tak i ta příroda má svý cykly, jsme závislí na věcech, Um, um, Milankovičovi Milankovičovy zákony precese zemský osy uh, to jestli jsme blízko ke slunci nebo naopak se jako dostáváme na to je dál uh, erupce uh, er, sluneční erupce které mají obrovský vliv na, na klima uh, na na země kouly a tak dál no a ten poslední zákon uh, který myslím druhý původně ale tak se jmenuje Herakleitův zákon já jsem to pojmenoval jako v zákon z úcty k tomuhle filozofovi ze 6. a 5. před Kristem, který po sobě vlastně texty nepřežily, jsou to jenom úlomky, zlomky. Ale on byl velmi blízko tady tomu efektu, kdy vlastně říká, že začátek a konec na kruhu jsou identický a tak dále. Hmm. Vlastně to je trochu český přísloví, to, co tě přivede na vrchol, nebo čím zacházíš, tím taky scházíš, je to český přísloví. A já hmm. říkám, když chceš pochopit jako to, co se děje v té krizi, musíš jít na začátek toho systému, protože přesně to, co tě přivede na vrchol, tě nakonec dostane do těch problémů. A zase, jak se jinak jako ty předchoz, předchozích šest, tak i tenhle má jako velký smysl i pro firmní řízení, protože když chcete pochopit, proč firmě se nevede, musíte jít na začátek, jo? ne jak se doučí na těch MBA kurzek, že je ta krize, a teď se rozebírají tou krizí, ale ten klíč je na začátku. Jo. Takže když víte, jak ten systém se opravdu zrodil, což není úplně jednoduchý vždycky najít, tak, tak můžete předem vědět, kde ty problémy budou. A zase typicky pro náš moderní svět, třeba je to sociální stát, který vzniká za Fond Bismarcka. Perfektní bohulibej názor. Všichni to chceme, proto taky platíme daně, aby děti, které měli obrnu nebo je, přejelo černý BMW na přechodu pro chodce. No, Tak jako černý BMW je diagnoza, mám pocit. A, a nebo když někdo z nějakého důvodu třeba oslepne. Proto platíme ty daně, aby tyhle lidi měli pomoc jo, od státu. No, a dneska ten sociální stát se roz, rozhodl do, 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 do šíře a do velikosti, která není udržitelná není. Nebo mandatorní výdaje, jo? státu, který před sto lety ty nej, nej, nejvyspělejší země vydávaly zhruba 10 svého rozpočtu na mandatorní výdaje. Dneska jsme skoro na Marek to říkal 90% no, teďka. Takže to jsou přesně ty, ten Heraklejtův zákon, tady vidíte, nejdřív to je obrovský úspěšný a pak vás to tlačí, takže my můžeme říct, hele, tohle byly faktory, které nás jako opravdu udělali a teď musíme hledat způsob, jak, jak z toho ven, jak to využít tu znalost a udělat to jinak. Protože víme, že mandatorní výdaje v tomhle stylu už nejdou. Sociální stát tímhle způsobem nejde. Všichni to vědí, ale nikdo do toho nechce šáhnout, jo. tak to um, vlastně potvrzuje je jako jeden z mnoha slavných výroků Alfreda Toynbeeho, což byl uh, slavný historik 20. století, který napsal kompendium o moderních dějinách a civilizacích obecně. A ten říkal, že civilizace uh, obvykle nezabije nic zvenku, ale civilizace páchají sebevraždu. Co, co, bez komentáře to, vlastně. To velmi mě se Tak če, jako, ono to vždycky tak jako nabývá, jo, ale když se člověk jako podívá do historie, třeba ty Ameriky, tak ty byly schopný jít do války kvůli, já kolik to bylo, 3% daní na čaj, nebo 4%, já už to nepamatuju. A dneska nikdo ani nemrkne voking, když si tamhle ten stát vezme ani 50, 60 Skoro, skoro všechno pomalu. Jako. Hmm. A, a sice teda je to dobré, že se teda postará možná o nějaký ty, co zrovna teda nemůžou, nebo co jsou nemocný, ale jako tro, docela se to zvrtlo. Jako hodně tam chybí i taková ta konkurence mezi těma státama, že jo? Že já teďka trochu žiju ve Švýcarsku a tam ty kantony, já jsem si to už říkal v tom, v průběhu nebo možná mimo, že mně přijde, že vlastně to Švýcarsko, jak mi na to... Můžu, ne... už teď už mi volá žena. No, jo, jasně, jasně. jasně. Před rokem, že jsme s tebou chtěli prostě hrozně natočit jako rozhovor, že tehdy byl inside, v tehdy jsi byl v Insideru a mi přišlo, že to je prostě krátký. Hmm. A na to, nebo téma. A poslouchal jsem si to audio k něho, hrozně mě to bavilo. A teďka, přesně jak jsme říkali, že, to přijede, že, že přijdeš, tak už jsem koupil knížku že a začal jsem si rychle číst takový to, Myslel jsem si, že o víkendu to projedu očima rychle. Takový ten úvod, závěr a najdu si takový ty části, které mě budou jako bavit. Teď já jsem se normálně do toho začet, ale... Já domažil, teď jsem celou neděli jsem vlastně jenom jako myslel na to, že si potřebuji ještě přečíst tohle, ještě tohle, ještě tohle. A hrozně mě tam baví ten závěr, ten, ten je úplně bezvadný a pak ty mikropříběhy, které tam jako jsou vždycky dopsaný, jakože tohle jsme zažili s tím letím a vlastně to podporuje to, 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 tu moji myšlenku, je to úplně bezvadně napsaný, no. K tomu mě donutil Pepa Formánek úplně na konci toho rukopisu a on říkal, hele, No to je takový suchý, jo, a ty potřebuješ pro ty lidi ty příběhy, no, Aha. tak jsem tam, vlastně ta kniha už byla hotová, jo. já jsem tam vlastně začal. Je, no, – Jenom pustil. Je, – mm. Protože já to nejsem moc zvyklý, jako na napsaní takového jako fejetonistického stylu, a je, tak se to povedlo, no. Jo, mě, mě to jako chytlo, no, díky tomu. – Tak děkuju. Ještě? Ještě zmínit jednou to švýtrsku, prosím tě. Jo, uh, že, že mně přijde, že hodně chybí jako a ta konkurence jako mezi těma státama, protože uh, ve Švajcu, jak tam je prostě 26 kantonů, tak já mám pocit, že oni mezi sebou docela jako soupeří, aby přelákali, aby tam ty lidi vlastně žili obecně, nebo aby tam fungovaly nějaké firmy. A mám pocit, že takový to federalizování prostě v Evropě, kde vlastně nemusíme mezi sebou nějak extra soupeřit, bo ty lidi, kteří tam budou generovat nějaký, nějaký bohatství, tak vlastně, že to je součást toho úpadku. No, no že je, to k němu no. povede. K tomu, s tím se těžko polemizuje. Uh, já jsem taky někde napsal, nebo řekl, že kdyby Elon Musk chtěl jako podnikat v Evropě, no, tak ještě dneska čeká narazítka povolení. V Evropě prvě, je to, velký problém v tom, jak jsem pochopil z debat s právníkama, že když dostanete povolení na svůj biznis v jednom státě, uh, tak ho nemáte pro celou Evropu. V Americe, jo, jakmile v jednom státě, tak můžete být funkční hmm. přes celý federál, a přes všech několik desítek států. V Evropě, v každý té zemi, musíte to absolvovat znovu a znova. proto v Americe to jsou technologie a hmm. startupy a všechno možné, to, co vy znáte, mnohem líp než já. Zatímco v Evropě, a to je ten skanzen, nejbohatší člověk, není technolog, není to nějaký jako ajťák, který něco vymyslel, Google nebo podobně, ale to člověk, který prodává módu a parfémy. Že jo. Hmm. No, tak to, to, mluví za vše. Hmm. Počkej, máme tady jednu technologickou firmu. Hade, kde je nejhodnotnější nej, nej, nej technologická firma v Evropě? To byla jaká chemie, ne? No, taky... Ne, je to SAP. Je to takový... Jo, máš pravdu, německý SAP? Německý SAP, no, takový to prostě účetnictví. Systém řízení pro firmy, no. Ne, co k tomu e... říct? Je, je to zajímavý a je vidět, že prostě ono v tomhle tom asi by tu historii nebo ty dějiny minulých civilizací a to přesně, čím si prošli, měli znát asi nejlíp ty, co sedí tam nahoře a o na těch věcech rozhodují, ale. Ty si volíme my, a vy si většinou volíme lidi přesného opačného režimu, který z pravidla toho zase tolik neví, že jo? Mm. A jdou to z, z jiných důvodů. A v tom je možná trochu slabina toho systému, no? ještě tady zmiňu znova toho Mirka Topolánka, on tady říkal, to, tam to bylo jako, že já vlastně jsem se rozhodoval mezi špatným a ještě horším a pak na základě toho, když jsem jako si vybral nějakou variantu, tak v jednu dobu to vypadalo, že to je vlastně dobrý, ale za deset let se ukázalo, že to byla blbost a naopak, že někdy jsem si říkal hned na začátku, že to je blbě a po deseti letech se to ukázalo jako geniální řešení. No, ale jde o ten kontext, že jo? protože hmm. a, a to řešení problému nikdy nekončí. A vyřešíte jeden problém a přichází nový. A vy nemůžete vzít to staré řešení a hodit ho na nový problém, ale musíte přijít s novým řešením. Jo? Tak to je, proto máme od té síly, která je za vesmírem tu šedou kůru Moskovou, si myslím. Jo? Takže já myslím, že to smysl má. No a když jsme u těch voleb a tak dál, tak přirozeně uh, je debata, čím dál častěji jsou to mysli demokracie, nejvhodnější pro řízení společnosti a tak dále. Což je úplně deviantní debata, <laughs> protože demokracie je stejně jako sekera. Jo. Sekerou můžete naštípat dřevo a zatopit si, nebo si useknout ruku jo? a záleží na vaší zručnosti. A tak je to i s demokrací, kterou tvoří prostě ty konkrétní lidi, takže čím jsou vzdělanější ve smyslu porozumění světu, to nejsou, není to o vysokoškolských titulech, ale o kvalitním základním a středním vzdělání, tak tím je ta demokracie kvalitnější. Jo. Taky kde třeba nejlíp zvládli covid, jo, v těch nejvyspělejších evropských zemích, Dánsko, Švédsko, Německo a tak dále. Ten Takže... jsme projeli na, na, na velký čáře. No. Tady mám pocit, že politici říkali, jak jsme to tady všechno zvládli. A teď jsme měli asi rok zavřený školy, nebo jak dlouho. To vůbec nedával smysl. A ty, ty důsledky budeme řešit desítky let. Hmm. Jo? To, že hmm. těm dětem vypad, já nevím, roka půl výuky, sociální deprivace, obezita, jako nárůst psycholo jako psychologických jako poruch a problémů. To jsou věci, které nás budou stát desítky a desítky miliard a je to naprostý úplně jako skan, skandální ničení potenciálu téhle země, protože co jiného ta země má, jako tahle země nemá ener, energii, tahle země nemá zdroje, tahle země nemá nic, kromě možnosti mít chytrý lidi. Jo, my nemáme jinou možnost, než být startupová země, kde se budou vymýšlet věci. A tady eh, politický establishment prostě zničil jako velký kus potenciálu eh, toho nejcennějšího, co máme, to znamená dětí, jo, který byli doma, byli frustrovaný, kvalita výuky šílená a tak dále, jo tak tohle se prostě by se nemělo zapomenout a nemělo by se to odpouštět. Ještě když navážu teda na to Evropu zrovna shodnou k tomu, že vlastně v každém zemi je to trošku jinak versus v té Americe, kde to je federálně prostě všude stejný, tak je to jako do určitý míry, myslím si, že to je hodně na tom, co ta firma dělá. My třeba vlastně vyrábíme a prodáváme doplňky stravy a v tomhletom tím, jak je to trošku víc regulovaný, než kdybychom prodávali sluchátka mm -hmm. k mobilu nebo něco podobného tak vlastně ta Evropa si jako hraje na to, že teda, když přijde ta zahraniční firma, tak může na všechny trhy prodávat to, je to jako sladěný, ale ona to jako pravda není, protože zrovna v tomhle oboru a jejich milion jiných, kdy vlastně platí vždycky všude nějaký lokální podmínky, který ten ček nebo ta firma musí splnit a je to jako velmi komplikovaný. No. A je to vlastně komplikovaný i v té dané zemi, jako dobrat se vůbec s těm informacím, co vlastně můžeš a co vlastně nemůžeš. No, je to taky volobizmův, bych odhadoval, že, jo? že spousta hráčů nechce novýho hráče. Tak ale... to je logický, no, Je to potom složitější ten vstup a ta konkurence potom je prostě vlastně velmi nízká. No a tak to, je, to, to v podstatě definuje Evropskou unii, jo, dneska už. No. Jaký je ten zákon, který, ke kterým se zdobral, ti přijde, že je vlastně nejdůležitější pro dnešní dobu? Nelze ne, to oddělit? Neexistuje zákon stříbrný kulky. Vždycky je to soubor těch všech sedmi. Ale po každý uh, některý začíná nebo vstupuje do hry dřív, některý později, ale vždycky je to vlastně um, něco, čemu se říká násobící se efekt, mm -hmm. což uh, jako vymyslel Colin Renfrew, uh, slavný briský archeolog v roce 72, to vypublikoval. Je vlastně říká, že uh, dlouho ten systém je jakoby v nějakém equilibriu a v určitém okamžiku jednotlivý ty faktory v krizi začnou spolu tak jako interagovat, že najednou to je ten velký skok, buď nahoru, anebo nebo dolů. Proto se tomu taky říká násobící se efekt. Hmm. Že to není ten pozitivní vývoj, nebo ta krize není součtem působení toho faktoru, ale vlastně násobka, se umocňují. Hmm. Tak nikdy to není jeden zákon, který by jako tam umožnil pochopit úplně všechno. – V jaké teda fázi dneska, třeba tady na tom, u nás teď už je to Evropa, nebo vlastně planet asi hodně provázaný dneska, v jaký fázi si myslíš, že se nacházíme toho procesu té civilizace nebo těch vzestupů pádů? Dá se to nějak specifikovat? – Já jsem... Uh, uh, Fůt věřím v dobré řešení, i když v tuhle chvíli, proto nevidím moc argumentů, my máme tu výhodu, že opravdu víme, jak ty civilizace v minulosti fungovaly. Myslím si, že těch sedm zákonů je dobrý nástroj spoustě věcí předcházet. Bylo by omylem si myslet, že kolaps ve smyslu rychlý ztráty komplexity Mm -hmm. Což taky v roce 20 se mi to vysvětlovalo hrozně špatně. Novináři země dělali jako kazatele jako zmaru a z houby. Po 24. únoru 22 všichni chápou. nejenom přišel ruský útok a všichni pochopili, co to je skokovitý nárůst energií, co to je vlastně skokovitý pokles životní úrovně, náklady, tak ono už to mohlo COVID, ne? To bylo, bylo tak COVIDu, I, ne? I ten COVID, tak jako mi přišlo od smrti. Dneska hodině. se to vysvětluje dobře, jo? Hmm. takže dneska to všichni chápou, hmm. když říkám, kolaps je, kolaps je náhlá ztráta komplexity. Není to vymření, není to záhuba, není to konec. Hmm. Je to jenom prostě uh, uh, jeden den, uh, jdete k zubaři a jdete tam pětkrát s jedním zubem a vstupují do hry lasery a čekáte na korunku a tak dále. A druhý den můžete jít k zubaři a jediný, čeho se dočkáte, budou kleště. To je o té komplexitě, co si můžete dovolit, a co ne, na, na co ten systém má energii. Um, takže dneska, když všechno tohle víme, tak nejsme, není možný uh, um, tomu té krizi kolapsu uh, předejít. Kolaps je očistný, protože odstraňuje věci, které už nefungují a umožňuje je udělat jinak znova lépe. Ale je možný, tomu věřím, snížit tu cenu. Jo, protože když máme ty znalosti, tak my jsme to nemuseli nechat dojít až na, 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 na to dno. Jo. A o tom je taky geniální řada románů Isaka Asimova s názvem Nadace. Protože jsou to cykly, je to vzestupat a tak dále ale můžeme udělat spoustu pro to, aby to nebylo tak hrozný, tak drahý, tak dramatický, což neděláme. Ale můžeme, takže já jsem furt optimista a myslím si, že tahle dnešní krize se zapojením všech jako možností naší vědy, poznání a tak dále je vlastně příležitostí odrazit se k něčemu ještě lepšímu, než než všem žijem, protože bez ohledu na aktuální problémy um, Evropa je furt nádherný místo k žití jo, a tak bychom měli něco udělat pro to, aby to tak, ta, to tak zůstalo. Uh, Takže já jsem optimista, no, ale um, rád bych viděl víc argumentů. Až ten kolaps teda přijde, nebo až ten možná ne. Krize vždycky přijde. ale, ale tak možná nějaký ten bod zvratu. Co nás čeká? Ztráta komplexity, to znamená, hodně věcí se velmi rychle změní a vrátí se na nějakou nestartovací čáru někam v a pár schodů níž, nebo nebo jak jste čekal ne, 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 ne. To, um, nedá se říct, co bude, jo. Ta historie není deterministická a rozhodně nelze říct takhle to bylo, takhle to bude. Znova, stejně. Um, myslím si, že dneska máme, jako... Um, objektivní problémy s cenama energií, s energií vůbec pro to, aby jsme mohli dál růst, se zahlcením státních rozpočtů a tak dál a tak dál. Environmentální problémy, bezpečnostní geopolitické problémy. Ale jako vždycky rozhoduje, a to je jeden z těch zákonů, nejen cena přístupu ke zdrojům energie, ale i technologie, to znamená poznání, věda, která může skokově změnit způsob, jak získáváme energii a najednou nám poskytnou spoustu energie. Jo. Typicky a, najít způsob, jak veškerou energii kolem nás ze slunce z větru skladovat. A vzít si je v okamžiku, kdy potřebujeme a ne to pouštět po Evropě, když prostě v Německu fouká, tak to pošlo přes Česko, do Rakouska, do, do jižního Německa. Tak to je jeden ze způsobů. Je otázka, jestli je reálná jaderná fůze, jo, na který se zašlo konečně zase znovu prasovat. Mm -hmm. 50 let se neinvestovalo pořádně do jaderného výzkumu. Jo? A to, to není objev lidský, to je jeden z principů fungování vesmíru, protože první jaderná fůze v přírodě na Zemi byla objevená v Africe, v, v Oklo, na lokalitě, kde prostě byl přiro, přírodní jaderný reaktor. Jo? Takže to, je, to není jako, že by člověk vymyslel nějakou smrtící zbraň. To je způsob fungování Vesmíru. Počkej, můžeš to nějak popsat? Já teď nerozumím, o čem, o čem jsi mluvil v té Africe. Prosím? Teď jsem nerozuměl, promiň tomu, co, co oklo, na, to je. Na Oklo? A co, co to je? No, je to lokalita, kde uh, došlo k, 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 jaderný, uh, k jaderný reakci, prostě v, ve skalách. Aha, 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 ok. A my to máme v jedné z těch výstav, protože o čem jsem přesvědčený, když mluvíme o těch lepších zítřkách. A, že není jenom důležitý leadership a není důležitý jenom technologie mít, ale lidi to musí taky pochopit a chtít to, protože můžeme mít k sebe geniálnější jako výrobek a, nebo řešení. Když to lidi nebudou chtít, tak je vám to k ničemu. Jasně. A, takže děláme s Olgou výstavy veřejný, kde jsme mimochodem třeba na tu energetickou závislost na Rusku upozorňovali v roce 2019. Takže ty výstavy jsou venkovní, zadarmo, 24 hodin, a byla to voda a civilizace, energie a civilizace a udržitelnost a civilizace. Hmm. A snažíme se vlastně lidem na, jako needukovat, ale nabízet jim různý pohled, pohledy na vědu a na tyhle aspekty, které tvoří základní pilíře našeho žití. Že jo? Bez vody, bez energie a bez udržitelnosti nemůžeme fungovat. Takže... Uh, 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 je tady velká naděje, že uh, věda to zase zlomí, jo? že přijde s něčím tak přelomovým, uh, že se nadechneme k, k novýmu růstu, protože když budeme mít spoustu levné energie, spoustu věcí, budeme moct jednoduše řešit, dovolit hmm. si je takzvané. Hmm. Takže já jsem v tomhle zase optimista, ale je to o tom, aby lidi, státy, politici pochopili, že Alfa Omega je vzdělaná společnost, budoucnost toho národa v té mladé generaci a samozřejmě věda. Jo. Základní, ale protože dneska se věda hodně dělá na politickou objednávku, že grantové agentury dávají hmm. peníze na preferované projekty a tak dále. Ale ono to je jinak. Vemte si profesora Holího, který, hmm. Holého, který z Ochabu tady kousek od nás, Uh, Davisích, který objevil prostě uh, jako na, naprosto zásadní léky na AIDS, a HIV a tak dále. A, a vlastně seděl desítky let v laboratoři a dělal věci, o kterým se všichni smáli nebo byli velmi skeptický. A dokázal to, jo. Tak věda nezná politickou objednávku, věda nezná hranice, jo. A z naprosto nevýznamného nějakého poznání může být přelomová věc, která změní osud lidstva. Takže je to opravdu na, na veřejnosti, abych chtěla budovat společnost, která klade důraz na poznání. Aby to byli politici, aby si uvědomili, že věda je naprosto zásadní pro náš osud a nezáleží na tom, že jsme malá země. Profesor Holý je krásný příklad, profesor Hejrovský Těch příkladů je celá řada. Jo. Vemte si Izrael, malý stát, a kolik má Nobelistů. Jo. Hmm. Takže je to o, o mentálním nastavení, není to o velikosti země. Hmm. A my to mentální nastavení bohužel nemáme. My jsme takový, my jsme země, která přišla ve 20. století opakovaně o obrovské množství svých elit. 1918, 1938, hmm. 1948, 1968, 1989, kdy spousta lidí utekla na, odešla na západ. A my jsme 10, 11 milionový národ, kde sakra máme brát ty elity. Jo? Hmm. To je prostě pouštění, žilo jenom ve 20. století naprosto, naprosto šílený a a obrovskou diskriminační událostí vůči tam byla samozřejmě Bílá hora, jo, Vy jsme si sami nechali pozabíjet jako spoustu lidí, kteří byli naprosto zásadní pro tu společnost, jo. tak. Hmm. A k tomu přistupuje to, že jsme vlastně nikdy nebojovali, jo, po Bílá hora a pak ve 20. století to jsou vlastně hmm. dějiny vlastně a svým způsobem poddajnosti národa, jo. Hmm. Hmm. Všetně, fašistickýho Německa. Dá se to nějak změnit? Mentálním nastavením národa. Dá se to. změnit? A tomu je dlouhá, do, jako potřeba 30 třicetiletá cesta. Hmm. To mentální nastavení můžeme my pomáhat změnit, ale kdo ho může uchopit, jsou děti, že jo? který pak z toho vytvoří opravdu jako mentální nastavení většinové společnosti. To není jako z roku na roku nebo jako projekt politické strany na čtyři roky. Musí hmm. chtít společnost. Ale je úplně něco jiného než nějaká politika. Mimochodem, no teď jsem si ještě zplomněl, jak si zmiňoval to s, tou, s, tím přenosem energie. Já nevím, jestli jste to nezaregistroval, já jsem to objevil před pár dnama. Nějaká snad rakouská firma, která přišla s nějakým projektem nebo technologií, jak pomocí nějakých věží bude nasávat CO2, zrovna v Africe to chce dělat. mám pocit pomocí slunečního světla to konvertovat s pomocí mořské vody do těch e-paliv a vlastně využije ty věci, co jsou, že jo, sůl, teda pardon, vodu z moře, sluneční světlo, a CO2, který už je v atmosféře, vyrobí to palivo, který je vlastně jako v podstatě neutrální. Já si nemůžu vzpomenout na to jméno, ale hmm. já, já jsem ještě ani neměl, to je fakt pár dní, neměl jsem ve časy to nějak jako dohloubky studovat, ale je to hrozně zajímavý. Je to no, stíle, rakouská hmm. firma, jo. ale samozřejmě EU to, to dělá, že tam nikdo nic jako nedělá, to neexistuje, že místo aby někam tam odklonil nějakou pomoc. Tak Ty jako myslím že Rakousko neexistuje. Nebo... No, za to nevím, ale to, by, to bych se docela hádal. Ale, ale spíš jako, že jako nevím, je to se ta civilizace v nějakým pokrokovém, pokrokový fázi a, a ty věci, které by asi měla dělat, tak asi úplně jako nedělá, že Já, Já jsem optimista, jako, jako je buď možný uh, být negativní a být teda v hospodě nebo u televize a říct si nic nemá cenu, hmm. uh, rezignovat, anebo se snažit s tím bojovat, protože jeden z těch zákonů, těch předušovaných rovnovách má pointu krásnou v tom, nebo půvab, že vlastně ta změna může díky třeba synergii nastat, nastat opravdu přes noc, skokově, jo? ale člověk musí opravdu se snažit to přispívat k tomu, aby se naplnila ta ta prahová, prahová úroveň, to je potřeba k tomu, aby se to skokově změnilo. No. Hmm. Takže já, já, jsem se snažím být to druhý. No. Já jenom, že mě to tak jako přišlo zajímavý zrovna k té Africe, že to jako dávalo smysl a pro to funguje i ekonomicky a, a, prakticky by to pro nás znamenalo, že jsme schopni zachytit nebo vygenerovat téměř neomezený množství energie tam, kde to dává smysl, zrovna v té Africe, kde hodně svítí, že jo? A přenášet tu energii někam dál a vlastně tím nezatěžovat tu planetu. A jenom tak jako... úplně obyčejný o konstatování, kdo chce, tu cestu vidí. Jo. No. přesně hmm. Přestože přesto, říkáš, že jsi optimista, tak často v těch rozhovorech zmiňuješ, že vlastně Česko je nevyspělá země. O co to opíráš tohle? – O veškerý benchmarky, které máme. <laughs> jo. O, o, stav, o stav školství, o stav politické scény, o způsob, jak se stavíme k Evropské unii, o, o, o tom, jak tady vnímáme roli vědy, o tom, jakým způsobem tady vlastně mají vlastně volný pole působnosti, různý dezinformace, kolik lidí tomu věří, stav základního středního školství. Přitom tahle země má obrovské základy, ale s tím myslím si, že posledních 30 let jsme moc jako nestarali o další rozvoj. Stav stav startupových firm, technologických firm. Jo. tady nej, nejbohatší lidi v Česku jsou lidi, kteří se motají kolem uhlí, kolem energetiky. Není tady vlastně nějaký opravdu s výjimkou Avastu třeba že jo. a možná pár dalších firm. Tak technologické firmy ve směs nemáme. Firmy, které vyrábějí, tak jsou to subdodavatelé. Není tady moc firm, které by měli finální výrobek a prodali ho za, s velkou, s, velkou, přidanou hodnotou. Tak tohle všechno mě vede k tomu, že máme co dohánět. Já to říkám samozřejmě trochu provokativně, protože přirozeně jsem hrdý na, na, na Česko, mám český pás, český občanství. A právě proto mě to štve. Jo? To není jako e, negativní kritika jako plivat na, na, svůj vlastní národ a původ a zemi, ve které žiju a kde prostě čerpám zdravotní pojištění, kde děti chodí do školy a tak dále, ale e, protože mě štve, že e, nejsme schopní jako dosáhnout víc, i když bychom mohli. Jo? To mě strašně jako prudí. Tak proto to někdy říkám jako provokativně, že jsme v mnoha ohledech rozvojová země. A jsme, jo, si vemte jako, příjem na hlavu v přepočtu na západní země, jo, tak jsme někde na polovině Německa největší bohatství v Čechách se akumuluje u několika lidí. Jsme hned, hned za Ruskem a ještě za nějakou zemí. Jo, není ta distribuce bohatství rovnoměrnější jako v těch nejvyspělejších zemích. Já nevím, Německo, Velká Británie, Francie, Švýcarsko. Ty, ty poslední statistiky byly před několika týdny k mání, tak to jsou všechno věci, které který mě mrzej, nebo obecně, a to nejsme jenom my, ale i spousta zemí z Evropské unie, máme tady několik desítek balíčků a sankcí proti, proti, Rusku, ale vidíme, že všechny, všechny firmy to obcházejí, včetně naší země exporta má do, přes Armény a Bělorusko a další země na středním východě, tam ty křivky jsou úplně jasný, od února 22. Jo. Tak nejednou, že by ty země zašly tolik objednávat, jo, nebo šly tak ekonomicky nahoru. Teď je to výsměch, jo. je to výsměch. Si tady hledám na balíčky, ale vlastně zadníma dveřma to tam lejeme do Ruska úplně jinak. Jo. Tak to je něco, co ale se samozřejmě dá zlepšit, protože víme, že to není dobře. Při z těch debatách se často dostávám zpátky k tomu, že to je hodně o tom vzdělání, k té populaci těch lidí. A když si hodím spojku zpátky k tomu Egyptu, jakým způsobem ta civilizace, nebo prostě ty jejich různé civilizace v podstatě, protože to je strašně dlouhá perioda, jakým způsobem oni přistupovali k třeba k tomu vzdělání a k té k přípravě těch lidí na nějakou budoucnost? Předpokládám, že to všechno nebyly od nějaký otroci nebo něco podobného. Tak jak je vůbec nebyla otrocká společnost, takový přežitek z našeho školství středního, základního. <laughs> ale samozřejmě tam to vzdělání bylo klíčem do těch nejvyšších pater společnosti. To vzdělání bylo zároveň ale hodně pro hodně uzavřenou skupinu, kde hrál velkou nebo zásadní roli původ bylo to pár procent populace, který mělo přístup k tomu vzdělání, to znamená, že lidi uměli číst, psát, počítat, měli nějakou geometrii, měli, měli nějakou astronomii a tak dál. Ale většina té populace byla tímhle vlastně nedotčená. Tak v tomhle směru Egypt a moderní svět moc, moc porovnávat nelze, protože dneska to vzdělání jakýkoliv je prostě záležitostí plus mínus celé populace. Hmm. To v Egyptě vůbec tak nebylo, ale na druhou stranu, přirozeně to expertní poznání mělo zásadní roli při organizování expedis, protože Egypt byl svým způsobem impériem, to znamená, že ovlivňoval země kolem svět, kolem sebe. Technologie, stavba pyramid, chrámů, administrativa, efektivní výběr daní, z kterého pak profitovala většinová populace, jsme u společenský smlouvy, a profitovala tím, že ten stát zadával vlastně zakázky těm lidem, nebo dával jim práci, no. takže lidi věděli, že když se bude státu dobře dařit, bude se dařit dobře i jim, že z toho budou profitovat, takže společenská smlouva tam fungovala. A přirozeně ta elita to velice dobře věděla jo, do určité chvíle, než to šlo k tomu, že zašli docházet zdroje. A um, najednou se objevily jako um, jevy, jako je um, lobismus, nepotismus, protože když docházejí zdroje, uh, tak ty lidi, kteří jsou u moci, začínají se snažit mít pod kontrolou čím dál víc veškerý uh, toky energie, zdrojů. Takže pak jako dědičnost úřadů třeba byla hmm. naprosto zásadní a to je jeden z těch faktorů, o kterých víme, že vede do pekel. Taky Mankur Olson, významný americký ekonom, o tom napsal skvělou knížku v 80. letech o právě nepotismu a tak dále. Tak to jsou věci, které taky jsou od starověku až do dneška. Já mám pocit, že bych se propadl do pekla, kdybych se nezeptal, jak teda uh, ty egyptěni, potažmo nemůžeme zmiňovat ty to vím, ale uh, jak teda s, uh, postavili tu pyramidu, proč ji postavili, proč, to byl, pro, proč je to tak jiný oproti všem těm jiným pyramidám, které tam, tam byly. Myslím, že tu velkou pyramidu v Gíze. No, tak to bylo, to bylo v době, kdy jak byl na vrcholu, měl obrovské množství zdrojů, um, stát chvíle fungoval. Um, na stavbě té pyramidy pracovalo zhruba 10 000 lidí, dalších 10 000 lidí v zázemí, v té logistice, těžba kamenů a chování dobytka, aby měli jídlo a obilí a lofry, a pečení chleba a tak dále. Dál. Výroba nástrojů kamenech. No a my máme stavbu pyramid popsanou z různých matematických úloh, jako jak vypočítat třeba objem, objem jehlanů a jak vypočítat úhel uh, rampy, po který se dopravují těžký, uh, těžký břemena. A už jsem to taky zmínil, před několika lety uh, byly objeveny papíry uh, od Rudého moře. Uh -huh. uh, jejíž autorem je člověk jménem Merer, což byl velitel jedné lodi, která vozila mezi uh, lomem na východním břehu Nilu uh, v Tuře a v masáře, masáře kamenný bloky na stavbu velký pyramidy Cheopsovy v Kýse. Takže víme, že ty bloky průměrný byly tak těch typických dvakrát, dvakrát dva metrů několik tun, a, že se trvala tam a zpátky dva až tři dny. Víme, jak ty lidi byli placený. A to, byl, to byla ta ekonomická mašina, která vlastně stavěla pomník panovníkovi, díky kterému on se stal bohem po své smrti ale zároveň jako ten žijící bůh, který se stává mrtvým bohem, garantoval všem lidem v Egyptě, v úvozovkách všem, té populaci, a zdroj obživy, jo, že vlastně živil. Jo. Takže pro ně to nebylo jenom, že by věřili, že je někdo bůh, ale byla to ekonomická úvaha. Jo. je to bůh, který nám dává peníze, tak samo peníze v úvozovkách, kdy nebyly peníze, ale byly plasený v naturálích, jo, chleba, pivo, a ošacení a tak dále. To taky je v těch papírech. No a pokud je o ty technologie, no tak třeba typicky, jak udělat naprosto rovnou základnu té pyramidy, protože strana velké pyramidy je 220 metrů zhruba, tak oni udělali na hrubo rovinu na té skále, pak ji obestavili cihlovou zítkou a dovnitř nanosili vodu, a tu upouštili, takže vždycky upustili hladinu a viděli, že přečuhuje někde kus kameny takovou odtesal, jo? takže Aha. je naprosto hladkou hla, základnu té pyramidy. – To je ten sokl, jak se tomu říká, ne? – Prosím? – To je ten sokl, jak se tomu říká, ten no. spodní. Já jsem si totiž tady našel ještě sám tím, že ta přesnost, kterou teď teďko pomocí Laserů, tak je snad 6 mm Jeden na celé té obrovské No ale jako tak pod přes... ní hladinou to jde, protože při 220 m zakřivení zemské plochy nehraje roli. No, to by muselo být v řádu kilometrů několika. Hmm. No byli schopni taky v noci astronomicky perfektně zorientovat tu stavbu na sever. Ta, ta schopnost upadala ke konci Staré Říše, tak pak ty pyramidy jsou třeba o stupeň, o dva jinak. Špatně nebo chybově. A, a, no a, a pokud jde o transport těch nej, nejtěžších břemen, tak používali jednak vnější rampu, která se pak úplně nahoře stávala vnitřní. A, samozřejmě znali kolípku třeba, kterou dokázali velký blok, bloky dostat do obrovské vejšky. No ale přirozeně bloky, které mají 20-40 tun, tak nad tím Člověk musí přemýšlet, jak to bylo možné, ale já myslím, že tím, že měli čas a měli ty jednoduché metody, takže to dali. Konečně, a těch příkladů je celá řada, třeba když šlo o obelisky v karnaském chrámu, který měli 120 tun, tak tam taky máme nákresy na egyptských papírech, jak je vlastně dostali po, uh, po rampě patou nahoru hmm. a pak vlastně hmm. ho překlopil, že on pom, pomalu se sesunul a pak ho ustavili do té pozice. Nejtěžší věc, kterou kdy vyrobili, byl obelisk Hatshepsuty, který furt je teda v kamenolomu, protože prasknul. To je ten, jak tam je furt jako z části ještě v tom, ne? To je 1200 tun. No. no. to. to zkus to najít, lavina je jenom. Tam to bude na fotka na internetu, jakže se to jmenuje přesně, ten, ten obelisk? Hatshepsutin Asuan, obelisk v Asuánu, Asuán, to je furt v těch žulových lomech. No a samozřejmě taky jednoduchá otázka, jak to dostali na loď, protože tak dostat několik desítek tun jednu věc na loď taky jako dostane do nestabilního, do nestabilní pozice. Tak oni měli vory, který instalovali na souši v době sucha, na ty dali ten náklad, těch, když to byly opravdu těžký břemena a čekali na záplavu, která potom ten vod zvedla a, uh, od, odplavili to, odtáhli to, tohle, je no, je tohle, to je Tak to je ten Ten takhle je tam vidět do dneška, tam můžete chodit ze všech strán, obejít si ho a je dobře tam být brzo ráno, protože je to kamenný lom a je tam obrovská výheň přes den. Dneska hmm. už tam bude jako hodně. A ta, ten výpočet je zhruba 1200 tun, že měl. A to tohle to, že jo? To hm. je To no. je Ten prasknul a už ho tam nechali. A myslím si, že jako mistr, který to měl na starosti, to odskákal. No, to, tyhle chyby se neodpouštěly. To bylo velké provinění na bohyni Hatshepsutě, hm. tak ten kdyby stál, no, to by bylo něco. jsme no. hm. si fakt lámali hlavu, jak to udělali. Ale jednoduché metody. No. Čemu sloužila ta Cheopsová pyramida? Byla to jako na oslavu toho, toho panovníka, který Byla to se... hrobka, která uh -huh. zaručovala, že se dostane na onen svět jako Bůh. A zároveň tím zajišťoval pozemský řád, protože když to takhle bylo, tak i ta většinová populace měla jistotu, že pokud je jich panovník Bohem a pokud to tak je, tak budou mít zdroje pro svý vlastní živobytí. A to uh -huh. byl taky jeden z důvodů myšlenkových pro krizi, vždycky na konci té říše, kdy těm panovníkům docházely zdroje, nebyly nilské záplavy, velký sucho, takže již nebyla záplava, nebyla úroda, takže nebyly daně. Foby, byly. Nemohli se mít tolik dobytka, již bylo sucho, a, takže ten panovník je neměl jak platit ty lidi. No a přirozeně v tu chvíli si řeknete, tady je něco špatně s tou myšlenkou, že ty jsi Bůh, protože Bůh má vždycky zdroje. Bohům nemůžou dojít zdroje. A jestli ti došly, tak myslím. See you later. No, jo. Ty nejsi Bůh, protože Bohovi se tohle nemůže stát. Je to rozpad toho společenského řádu. Jo. Jako třeba, když máte společnost v krizi, kdy uh, lidi si řeknou, uh, jsou, je tady nějaká vláda, nějaký stát, nějaký úředníci, ale všechno to je tak špatně, že já ty pravidla nebudu dodržovat. A když to udělá většina společnosti, tak je to rozpad vlastně nejen společenský smlouvy, ale celého toho státu a nic nezmůžete, jo. Tak zhruba takhle to fungovalo. No. Ty ty věci, které jsou neekonomické, mimo ty exilovské tabulky, protože my si furt myslíme narvem to do Excelovský tabulky a hlavně ať je to černý. Jo. Když je černý, tak to musí fungovat. A to je největší bullshit, jakýho jsme schopni se dopustit. Právě ty neekonomické věci rozhodují o úspěšnosti té společnosti nebo o jejím, jejím kolapsu přisuzovali mu, tomu Cheopsovi, nějaký nadpřirozené schopnosti? No jasně, Egyptená. jsou texty, které popisují, jak se úředník dotknul panovníka a musel být přivolán kouzelník, aby mu zachránil život, protože oficiálně měl zemřít. To byla ta ideologie, jako jí se četlo Aha. rudý právo v roce 88, ale každý věděl, že je to úplně jinak, jo? ale <laughs> je. tak to je ta oficiální část. A potom přirozeně my máme třeba sabusíru, reliefy, kde majitelé hrobe, který jsme objevili, třeba nějaký ptachvel, který zdobil komplex panovníka, tak tam sedí na hostině s jeho, s jeho synama a tam jako pivo, víno a pojídaj. Takže se znali, jo. Jestli uh, se neslušelo dotknout panovníka, tak to samozřejmě se neslušelo. K tomu byly speciálně vybraný úředníci, byli speciálně vybraní úředníci, kteří měli na starosti péčivo panovníka, typicky úředník, který měl na starosti paruky panovníka, jo, různý ceremoniální hmm. účasy. In, královské insignie, královské obleky, královskou snídaní. Jo. Člověk, který zřejmě ráno přišel k panovníkovi a řekl: Je čas, pane, vstávat, jdeme, jdeme na jídlo jo. Hmm. a vybral mu šaty a tak dál. Tak samozřejmě ten panovník, někdo, mu, někdo se s ním samozřejmě přišel do fyzického styku, ale o tom se nemluvilo. Jednoho z prvních takových lidí blízko panovníkovi, jsme objevili Fabusíru, profesor Žába a po něm profesor Werner Ptahšepses, který se nechal postavit největší nekrálovskou hrobku třetího tisíc letí v Egyptě, a který byl původně královským kadeřníkem, takže byl u dvora, měl přístup k veškerým informacím, ale neměl žádnou exekutivní funkci. A i se jedno z těch dětí stalo panovníkem, Niu se jmenoval ten panovník, tak měl dvě možnosti. Tak, jak to je u mafie, buď toho člověka, který toho tolik věděl, nechat zabít, ale to i v Egyptě byl problém, anebo z něj udělat svého nejbližšího důvěrníka, to udělal... Přišmarja. Já jsem mu mě spadl mikrofon teda za, za, pochodu a teď, jsem úplně, teď mi úplně vypadlo... Taky nevím, kde jsme teď, Jako, kde, já, kde já byl já konec, jo. Ale tak možná, možná, navážeme. Pojďme na ty hieroglyfy. Já, já vždycky, když jsem koukal na nějakou, nějaký seriál uh, v televizi nebo na nějaký filmy, tak pro mě bylo fascinující prostě ty kresby na těch stěnách, které tam všude byly. A za boha, nebo ne za boha, vždycky jsem si říkal, jak, na to, jak jsme vlastně došli k tomu, že nemáme znalost věci, ale povedlo se nám to jako rozluštit, nebo máme pocit, že se nám to povedlo rozluštit. Je k tomu nějaká... Nebo je, jak se to povedlo prostě tohle? No to je jednoduchý vlastně, Uh, Jednoduché vysvětlení, samozřejmě ta cesta byla těžká. Uh, Hieroglyfy rozluštil uh, Jean-François Champollion, francouzský vědec na začátku 19. století díky takzvané Rosetské desce, která se našla během tažení Napoleona do Egypta v Rosetě, což je uh, městečko uh, v severní části Egypta v Deltě na pobřeží uh, um, Středozemního moře a uh, ten, uh, ta deska obsahuje ptolemaiovský text zapsaný uh, zapsaný v démočtině v, a v, v řečtině v démočtině a mm -hmm. um, v, v, hi, v hieroglyfech a samozřejmě uh, ten samý text a Šampolion um, um, uměl skvěle řecky, mimo jiné. To znamená, že tam byl stejný text ve třech jazycích. A on Aha. věděl, hmm. on věděl z tradice, uh, že jména králů se zapisovala do takzvané kartuše, do oválu. Aha. Takže začal těma oválama a z řeštiny dohledával jména králů, takže jako začal rozumět prvním znakům a postupnou akumulací vlastně. A omilu byl schopný definovat většinu, většinu vlastně těch znaků. Takže takhle k tomu došel. No. A byl to rozsáhlý text? Je to poměrně rozsáhlý text. Je to královský dekret a, a to byl začátek úplně všeho. No. Takže během 19. <laughs> století se podařilo vlastně oživit jazyk, který, který úplně vymizel, řekněme, v pátém století našeho letopočtu. Když byly zavírané posledních, poslední chrámy Egypta úplně na jihu, hmm. v Asuánu na oslově Fíle. Ten tenhle chrám byl jeden, jednou z posledních bašt staroegyptských kněží a znalostí staroegyptštiny, která potom vlastně zanikla. Velká část toho se dochovala v Kopštině, což je ne, vlastně křesťan, jazyk egyptských křesťanů, který spoustu spoustu gramatiky a slovíček převzal, převzal ze starou jebštiny. Já mám kamaráda z, Egypta, se kterým jsem studoval na střední v Americe. A on mi nedávno na Instagramu posílal nějaký, nějaký, obrázky a já nevím, přišlo mi, že tomu přikládá jako velký důraz. Já jsem doufal, jestli třeba mi neporadíš, jestli nevíš, co by to mohlo znamenat. Mně to přijde jako <laughs> hieroglyfy. Ne, ani, ani tenhle, mně třeba přijde tenhle ten, že je taková jako klimatická úzkost, jo? nebo něco, něco v tom smyslu, že horý jo, planeta. Jasně. Byli egyptěni, já si mám srandu samozřejmě, ale byli egyptěni první, kteří přišli na, na ty emoji, ikonky, nebo jakým způsobem ten jazyk fungoval, protože my jsme zvyklí, že jazyk se zapisuje nějakou, nějakou formou, platí podobné řády, třeba podobné řády ve smyslu tvoření slov nebo věd i u těch hieroglyfů? Původně uh, hieroglyfy byly, nebo ty znaky, ve kterých se vyvinulo hieroglyfické písmo, což bylo vlastně slavnostní písmo. Uh, oni, jako když my píšeme tiskacím, tak oni potom měli taky hieratiku, což je jako když mi píšeme psacím, uh, což, bylo, což bylo běžně používané písmo, jo, protože normálně na papírech nepíšou hieroglyfa ale hieratikou. Což je, jsou zjednodušené hieroglyfy, tak původně někdy v 33. století před Kristem ty první značky, znaky se našly v královských hrobce Uj, v Abidu na jihu Egypta, kde byly používané na malých destičkách ze Slonoviny, kde bylo popisováno, odkud která třeba nádoba s vínem pochází, nebo odkud který výrobek pochází v Egyptě. No a postupně z těchto ekonomických vlastně záznamů se stal systém, který umožňoval zachycovat nejen jakoby ekonomické transakce a správní úkony, ale vlastně celou řeč. Takže máme samozřejmě v Egyptštině, ve staroegyptštině zaznamenaný milostný písně a literární texty a všechno možné. Takže ten jazyk, ten písemný systém byl schopný zaznamenávat vlastně cokoliv vedle matematiky a jednoduchých jakoby věd nebo statementů, označení, tak i vlastně filozofické věci. A řádově to odpovídá, to znamená, já, nevím, já vím, že jeden z těch hieroglyfů je, vypadá tak pták, ne? Odpovídá to písmenu nebo přímo slovu, jsou skupiny hieroglyfů a skupina takzvaných ptačích hieroglyfů, to je zase několik desítek znaků. Je, tak je, Já myslím, že to je jenom jeden. Ne, ne, ne. A zase v určitém období může ten znak mít určitý, určitou fonetickou hodnotu, a může taky označovat celé slovo podle toho, a třeba v tole májištině, což je doba posledních století před přelomem letopočtu, tak. Um, tam existuje snad asi tři tisíce znaků jo, s různýma fonetickýma hodnotama, který se lišejí podle toho, kde ten znak je, v jakém v kontextu. Jo. Takže to je jako šílený, jenom to je má se učitou mý pár desítek lidí na světě. To zní tak strašně komplexně, že? Tak jsou to tři tisíce let jazyka, jo. to je jako kdybychom po někom chtěli, aby ovládal veškerý jazyk od prvního tisíc letí před Kristem do dneška. Hmm. Tak to samé je, jako my si musíme uvědomit, že jsou v tom úzkém pojetí tři tisíce let civilizace. Jo? Nás od smrti Cezara dělí dva tisíce let. Jo? A jak daleko je Cezar, si ani neumíme představit. Hmm. Jo? A tady to je ještě o tisíc let víc. Jo? To je obrovská jako kontinuita a zároveň obrovský změny, takže přirozeně Často na mě lidi koukají jako na člověka, který musí umět tři tisíce let <laughs> jazykových etáp a náboženství hmm. a všeho, ale to jako jsou specialisti, jo, to není možné vůbec. Samozřejmě člověk povrchně zná všechno, protože se studuje ten základ pět let, potom doktorát tři až pět let, a pak člověk něco jako ví. Ale jít do hloubky, jo, na to život nestačí ve všem, to vůbec není možné. Hmm. Jak i egyptané vnímali smrt? Smrt pro ně byla přechod, nebyl to konec. Věděli, že, nebo si mysleli, jestli to věděli, to nevíme. Mysleli, předpokládali, že život pokračuje po smrti podobně jako náš. Jako ve formě reinkarnace, jo. Reinkarnace ne. Nebo vlastně svým způsobem, ano, no. ano, reinkarnace taky. Ale vlastně ta duše toho Zesuního odcházela opravdu na onen svět, ale nechávala po sobě svoji kopy ve smyslu toho dítěte. Um, což odpovídá vědeckému poznání našemu, že jo. My vlastně taky po sobě necháváme DNA kopie. Hmm. <laughs> no a uh, než se dostali na ten onen svět, museli tam dojít. Pro ně to byla cesta, takže si vyráběli manuály, texty pyramid pro panovníka, texty rakví pro nekrálovské osoby, který popisují nástrahy na té cestě hmm. a jak se jim vyhnout a co dělat správně. A pak člověk přecházel před poslední soud, což bylo 42, 42 božstev, který vám kladli otázky, jak jste žili, jestli jste se nesporně věřili etice a tak dále. A podle výsledků podle toho, jestli vaše srdce bylo dobré nebo ne, protože egypťané ne, neuměli přisoudit funkci mozku, takže si mysleli, že centrem myšlení je srdce, mm -hmm. a, tak buď vás sežrala božská požíračka a memajita, a tím to končilo. Jako přišel jste a, o posmrtný život, pokud jste se nechoval eticky, anebo jste prošel a vstoupil jste na oném světě, stal jste se nesmrtelným a mohl jste si užívat vlastně všech, všech privilegií toho věčného života, buď jako král, jako bůh, nebo jako nekrálovský, nekrálovský člověk. Takže ten apel, ten tlak na to, aby se člověk choval eticky, tam byl hodně, hodně významný. A mimochodem, mluvili jsme tady o jeskyně plavců, tak tam jsou vyobrazeny jakoby... lidský figury, který připomínají plavce. Mhm. Ale na základě poslední, jako pozdější tradice z Nilského údolí, mluvím o Plavců v Gilfu v té poušti ze 6. tisíc lidí před Kristem, tak tohle jsou vlastně duše mrtvejch, který putujou k jeskyním, kde jsou vlastně strážci posvědí, kteří rozhodují o tom, jestli se tam někdo dostane nebo ne. A jsou tam taky takoví ty požírači. Pavijáni, který uh, u těch lidí, kteří se nedostali na onen svět, tak je požírají. Jo. Tohle všechno <laughs> je v těch jeskyních. nebo aspoň podle mý teorie. Uh, Takže uh, věřili, a já myslím, že je to hrozně důležitý, protože u těch civilizací, které věřej v něco, co je po smrti, tak uh, uh, nechci paušalizovat, ale můj pocit je, že se ty lidi chovají jinak, že mají jiný mentální nastavení, protože. Uh, nejedou takovou tu, takovou tu linii, to je jedno, co po mně bude, jako Sodoma a Gomora, hlavně ať já si to užiju. Ale vlastně mají větší míru z odpovědnosti, protože cejtějí nebo si, jsou si vědomí, nebo si myslejí, že to, co dělají, má smysl i pro jejich posmrtnou existenci a pro ten svět, jehož jsou součástí, že to má nějaký smysl. Jo? My si často myslíme, že před narozením nic není a po smrti nic není, no tak to prostě vyrabujeme, jak to jde, že jo? A tohle, kdyby se trošku změnilo, tak si myslím, že světu by bylo taky líp, jo? Bez ohledu na to, co skutečně potom je. Já si myslím, že něco je, protože si myslím, že vesmír má smysl. Ale jak to je, se dovíme až, až, až potom. V onen přišla fascinující, protože tohle ta otázka mě vždycky zajímala a zrovna egyptěni v tomhle byly docela daleko ve smyslu právě těch rituálů před smrtí, kdy si přidávali, řekněme, jen, připravovali se na ten moment, kdy, kdy odejdou z tohohle světa do toho dalšího. A i ve smyslu třeba psychedelických látek, který oni zdá se zřejmě užívali ve smyslu nějakých těch lotusových květů a takovéhle, který tyhle aktivní látky obsahují. A ta fascinace tou smrtí já nevím, myslím si, že se tomu říkalo školy mystérií v Egyptě, kam se dostali asi opravdu nějaký vyvolený, který připravovali právě na ten konec toho života. Říkám to správně, ne? Byly mystéria, byly usirovský mystéria, byly jiný. Nicméně mystéria mají jednu hlavní charakteristiku. Nesmí se zaznamenávat v textu, takže se předávají Jeden zasvěcený dluhýmu Já. zasvěcenýmu, generace na generace, Takže my o nich de facto nic nevíme. A jenom náznak těch usilovských mystérií pochází až od Římského uh, spisovatele Apuleja, který napsal Zlatýho osla, což jsou usirovský mystéria už na území římských říše. Uh, a tam je několik stránek, které naznačují, co mohlo být obsahem těch mystérií hmm. a znovu zrození a tak dále. Um, ale to je jediné, co víme jo. ze Starého Egypta. O těch uh, mystériích přímo uh, moc, uh, moc nevíme, jenom ty obecné věci, které se týkají Usírá a posmrtného života. Usír byl pán uh, po světí. Um, tak uh, to je další jako velký téma no, do budoucna. <laughs> půjdeme na to, půjdeme tedy na konec toho rozhovoru. Půjdeme. Máme ještě pár minut. Jo. Jo. My jsme chtěli ještě možná ten konec místo ducharský historky pojmout trochu jinak, aby jsme to uzavřeli nějak jako zábavně, že ty jsi měl připravený nějaký, řekněme, konspirační teorie, nebo nemusí být mm. nutně konspirační, ale nějaký teorie, Třeba alternativní. Jo, tak my prostě, my, když jsme vyrůstali, tak uh, v Česku běžel seriál, ten se jmenoval Hvězdná brána a od toho o, ve v něm vyjmenováváš některý ty bohy nebo ty panovníky, že jo. A oni vždycky z toho panovníka, který tam byl, tak z něj udělali boha, který byl hrozně zlej. Mimozemštěna, samozřejmě. Mimozemštěna, Ten Usirev, ten tam, ten tam procházel tím, se, tím seriálem asi šest sezón, jo. No a jaký ty konspirační teorie jsou? Já se přiznám, že to moc nesleduju. Jo. No že, tak to právě bude zajímavé. Že jsou, hele, tak první konspirační teorie, která vždycky jako první, nebo to byl základ toho seriálu Ta hvězdná brána, bylo, že pyramidy jsou přistávací vlastně zařízení pro mimozemšťany. Jo. Že vždycky jenom je přistála ta pyramida na té zemi a vždy, kdykoliv jako mohla vzlíknout. Nějaký důkazy je tam nebyl. E, ne, já bych to Každý musí koupit letenku za 10 000. Říct <laughs> si taxika, nechat se odvízt k pyramidě v Gíze a pak si tu otázku položit znova. Takže tohle a, můžeme debankovat. Ale pokud mimozemšťani, pokud jsou a byli na zemi, a, tak byli držiteli jako vyspělých technologií a rozhodně by nepotřebovali k tomu jak konstruovat pyramidy. Jo, a, mm. A fejkovat úplně realitu a udělat jako nějaký papíry a vymyslet si Merera a teď tam popisovat, hmm. jak to vozil z východního na západní břeh a tak dál. A ty civilizace by se chovaly vlastně tak, že bys, by vůbec nepotřebovaly nic takového. Přece je to, je to jednoduchý, jako sofistikovaný technologie, tyhle, tyhle šaškárny vůbec nepotřebují. Hmm. Součástí vždycky těch jako seriálů bylo pak, že oni těm bohům uh, přidávali, a to se i potvrzoval, že měl nějaké jako nadpřirozený síly nebo. Vždycky no každý to... bůh má nadpřirozený Tím je proto je bůh, že jo, tak, hmm. a a, buď jsou, a ale většina těch bůhů a, má je spíš dobrá, jo, jako byly božstva jako třeba Sutech. Aha. A, nebo sobek, který eh, jako byli z velké části negativní a zabíjeli lidi a tak dále, ale většina těch bohů měla jako nadpřirozený funkce, který, eh, schopnosti, které měly lidem pomáhat. Eh, bohyně ochrany matek, bohyně ochrany expedic, eh, bůh Amon, eh, bůh Ptach, eh, patron všech řemeslníků, eh, bůh Sokar, eh, ochránce abusírského a sakárského pohřebiště. Eh, Takže že ve, ve bohové, na rozdíl od vězný brány, byly spíš pozitivní. Jo. Proto hmm. si lidi a, taky jako obklopovali tím světem bohů, protože doufali a věřili, že každý ten bůh jim pomůže s tím, nebo o ním, nebo je ochrání před tím, nebo o ním. Jo. To je, teď mě to napadlo úplně otázka mimo, ale měl třeba běžný egyptian vlastně možnost nebo schopnost dostat se z nějaký ty svojí kasty, ve který žil vořád vo, vo, vo výjimečně. Tam to bylo hodně těžký a um, bylo, to, um, bylo to těžší než dneska, i když dneska je to taky těžký, když se narodíte do rodiny, která vlastně nemá nějakou preferenci pro vzdělání. Um, ale tehdy to bylo výjimečně, výjimečně těžký a buď jste musel mít štěstí nebo jako schodou um, a řízením osudu a se dostat do pozice, kdybyste to vzdělání dostal, nebo mít mimořádný talent, který by si někdo všimnul, někdo, kdo by nebyl sobec a řekl si, Tenhle člověk, i když není z mý rodiny, je tak výjimečný, že já mu to vzdělání dám. Mm. Jo. Ale ve směs to byla opravdu věc pro elity tehdejší. Jak je to teda uh, s tou teorií uh, o prokletí uh, nebo o kletbě faraonů, s tím, že ten, kdo vlastně otevře tu jejich hrobku, tak uh, mu to přinese? Uh, smůlu nebo dokonce smrt, že jo? To bylo v mumii, ne? Myslím, že to. nevím, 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 nevím to, něco, to, něco někde to, takhle. Je to rozšířená teorie od doby objevu Tutanchamonovy hrobky, kdy. Um, Lord Carnavon zemřel, protože při holení dostal zánět, dostal zánět do, do rány způsobenou komárem. A bylo to několik, několik let před objevem penicilínu. Hmm. Jo, takže ten zemřel, ale většina lidí, egyptologů, kteří vstoupili do té hrobky a účastnili se zpracování a výzkumu společně s Havardem Cartlem, objevitelem hrobky, tak zemřela hluboko v 60. a v 70. letech. Jo? Takže hmm. přestože to hrobka byla zdánlivě nevykradená, i když dvakrát ji vykradli, záhy po pohřbu Tutankhamona, tak se nedá mluvit o žádném prokletí. A, a to samé se týká jiný hrobek. Pravda ale je, a to jsem zažil několikrát, že když člověk vstupuje do hrobky, ať byla zničená ve starověku, to tý nebo onaký míry, tak zažívá pocit vlastně jako dotyku s nějakou jako úplně výjimečnou minulostí a je vlastně vedený k tomu, aby se choval jako s respektem. Jo. Tak to tam, to tam si myslím je, můžu si to namlouvat, já myslím, že ne, ale tohle tam je, když tam vstupujete během třeba toho archivického výzkumu jako první, to, to se tam cítit dá, hmm. ale o prokletí bych nemluvil. Je to jako, jako, strach nebo jako nějaký... Ne, spíš jako cítíte, že byste se měl chovat pokorně a s respektem a... Udělat všechno možné pro to, abyste tomu člověku prokázal úctu. Starí Egyptiáni měli jedno z těch přání, které měli, aby se stali nesmrtelnými, bylo, aby jejich jméno nebylo zapomenuto. Hmm. Jo, tak my svým způsobem a, a, se spolu podílíme na nesmrtelnosti těch lidí, jejich místa posledního odpočinku zkoumáme, jo, protože vracíme jejich jméno do světa. Hmm. Co v těch hrobkách ještě bylo? Když se teda vykrádali? No, ty hrobky měly dvě části, nadzemní podzemní. V té nadzemní zdobené probíhal posmrtný kůl, tam chodili buď kněží nebo členové rodiny obětovat pravidelně, jako my chodíme na, na hřbitovy mm -hmm. nebo do rodinných hrobek. A pak byla podzemní část přístupná šachtou nebo sestupnou chodbou, a kam se jít nedalo. To, to se po pohřbu zasypalo, zablokovalo. A tam byla pohřební komora se sarkofágem, kde ležel zesnulý mumifikovaný. A byla tam pohřební výbava, předměty, které používali za svého života. Jídlo, pití, šaty, hry, deskový, spousta věcí. Ale to samozřejmě lákalo zloděje už ve starověku, takže 99% těch hrobek byla vyloupená. Hmm. My jenom paběrkujeme, ale to nevadí. <laughs> Nám pomal plyne čas, tak já bych přešel už jenom to, že bych se zeptal. A jestli aktuálně píšeš nějakou další knížku, nebo se na něčem pracuješ? Já Jednu z těch věcí, co bych chtěl udělat, je těch sedm zákonů napsat vysloveně jenom pro civilizace. O tom, jak to bylo v různých, v různých civilizacích na různých místech světa. K tomu mi ještě schází v oběd Peru a Čínu, což je jako poměrně náročný časově, finančně, ale myslím, že snad se tam nějak jako dalších dvou, třech letech mm -hmm. přiblížím. A, mm, jo, samozřejmě země zaměstnává spoustu věcí kolem, kolem egyptologie, našich nálezů, které musí být který musí být vypublikovaný, no a pak, pak jako jednu z těch věcí, kterou, kterou jako si, si pěstuju, ale ještě jsem nenapsal ani, ani název, ani k první kapitolu, je o, o Představách potopy v různých civilizacích. protože to je takový jako fenomén, který byl prokazatelně, a který se vyskytuje od Číny po Jižní Ameriku, a je to jako pěkný, pěkný téma. Jo, je to těch, jedno no. mimochodem z téma, který tady mám samozřejmě napsaný. Uhum. A, a nemůžeme tomu dát pár minut, jenom abys to no popsal, se. protože Fotopu zná každý z Bible, ale ty jsi to teďko řekl, to je vlastně otázka, kterou se zabývala většina civilizací po celém světě. A, je, a bylo to vždycky braný že, jako mýtus, ale ukazuje se, že možná to souvisí s nějakým tím impactem, a zři, nevím, nevím, nikdo neví, čím to bylo způsobený, ale ty 12 až 13 tisíc let zpátky a kdy se právě, kdy roztály ty ledy a právě se dramaticky změnilo podnebí. co už si, k čemu už si dospěl v této tý otázce? Ne, zatím vůbec k ničemu. Já mám nějaký, <laughs> nějaký texty z předního východu, ze starého Egypta samozřejmě, kdy ta záplava je počátek nového světa. mám nějaký jihoamerické legendy vypublikovaných v překladech samozřejmě, ale Zatím nejsem tak daleko, ale zajímavý, že se to vyskytuje ve všech těch civilizacích, v různých dobách. Nemyslím si, že je to jenom tahle ta, ta, to vypnutí golfského proudu, ale že třeba v dějinách, v dějinách východní Evropi, východního Středomoří ta záplava hrála velkou roli, když, když se Středozemní moře přelilo právě přes jednu úžinu někdy. V pravděpodobně v šestém lidí před Kristem. A to a je fascinující, že to v těch civilizacích zanechalo stopu, která trvala tisíce let. Hmm. Tak, ale samozřejmě já, když ty věci dělám, tak vždycky to chci obět ty místa, jo? takže to je zase projekt na, <laughs> na, několik let. Ale baví mě to, no. baví mě prostě dívat se do minulosti a potopa je jedna z těch věcí fascinujících. Tak moc děkujeme, že jsi k nám dorazil, že jsi nám věnoval čas a držíme palce i v novém světě. <laughs> já držím palce vám, protože evidentně je to velice úspěšný podcast a děkuju, děkuju za pozvání. Moc díky, vážíme se toho. Tak ať se daří. <laughs> Hele, tak to na mě prostě zaměř a já tam něco řeknu o té kamery, jak to dopadne. OK, tak akce. Lidi, my fakt nejsme žádní youtubeři na to, abychom vám v průběhu rozhovoru každou minutu připomínali, ať to video lajkujete, anebo začnete odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct, jako dospělý člověka, a snad se tady bavím s dospělýma lidma, že pokud na ty dvě tlačítka nekliknete, tak YouTube, podcastové platformy, anebo veškeré sociální sítě prostě nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo a pokud se vám nelíbilo, tak aspoň mrkněte na naše vitamíny aroha.cz. Snažíme se prodávat to nejlepší a nejkvalitnější, co se tady dá sehnat. Jo a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vošklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. To bylo dobrý, ne? Hlavě asi už. Jo, super. Dobrý.